Tak vážení zastupitelé, vážení občané, dovolte mi vás přivítat na tomto 19. zasedání zastupitelstva města. Konstatuji, že je přítomno 14 zastupitelů. Myslím, že postrádám Jiřího Sochora. Zatím má někdo informaci, pane tajemníku? Ne. Byl spatřen, jsem, že jich se blíží. Už ho vidím. Ano. Takže vyčkáme několik vteřin, až Jiří dorazí. Musíte ještě do... Tak. Na začátek netradičně přistoupíme k jiné záležitosti než tradičně, a to bude slib zastupitele. My víme, že dne 8.9.21 podal písemnou rezignaci pan zastupitel dr. Petr Schönfeld. Já v souladu se zákonem 491/2001 sbírky a pozdější předpisů, abych použil literu, jsem zajistil předání osvědčení panu magistru Janu Menšíkovi, který kandidaturu na zastupitele přijal. Já v souladu s paragrafem 69 odstavec 2 zákona o obcích vítám Jiřího Sochora, bych vyzval nového člena zastupitelstva pana magistra Jana Menšíka ke složení slibu. Před složením slibu upozorňuji, že odmítnutí složit slib nebo složit slib s výhradou má za následek zánik mandátu podle paragrafu. Má za následek zánik mandátu ve smyslu ustanovení paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Já přečtu nyní, pane magistře, slib zastupitele. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Dovolil bych si vás vyzvat ke složení slibu pronesením slova slibuji. A k podpisu na připraveném arku. Takže pane tajemníku, už mám. Zároveň teda kvůli prezenčka někde je to složit. Děkuju. Nyní jsme kompletní 15 člení a již přistoupíme obligátně k volbě pracovních orgánů. Předtím ještě konstatuji, že zapisovatelem již tradičně bude pan inženýr Roman Dědič. A do komise návrhové bych si dovolil navrhnout paní Mračkovou Olgu a pana Goušu Vladimíra. Čekám na vaše návrhy. Návrhová komise paní doktorka Márová, prosím. Paní doktorka Márová, čili kdo je pro, aby doktorka Jana Márová, paní Olga Mračková a Vladimír Douša byli členy návrhové komise. Kdo je pro? 15. Děkuji. Proti, zdržel se. Poprosím, jestli to pošetřilo. A ještě jenom paní Vokanečko, pan Douša a paní Vokanečko. Tak, jako ověřovatele zápisu dovoluji si navrhnout paní Zuzanu Bělohradskou, inženýrku Zuzanu Bělohradskou a Lukáše Rychla a čekám na další návrhy z pléna. Ano, paní Táčková. Paní Táčková, čili kdo je pro, aby paní Bělohradská, pan Rechta a paní Táčková byli ověřovateli zápisu. Kdo je pro? Děkuji. Aha. Proti, zdržel se? Nikdo. Tak. Takže já bych teď, my to máme rozdělení, poprosil pana místostarosty, pana Beníčka, aby se ujal dalšího bodu. Tak, děkuji. Já v tenhle okamžik konstatuji, že
nikdo nepodal v lhůtě stanovené jednacím řádem žádné připomínky k zápisu číslo 18/2020, to znamená k minulému zastupitelstvu, a tím pádem je tedy zápis z toho minulého zastupitelstva schválen. Nyní přistoupíme k programu jednání. Dle předloženého návrhu je program jednání následující. První bod. Čerpání rozpočtu za první pololetí roku 2021. Bod číslo 2. Rozpočtové opatření číslo 4 2021. Tomu bych poznamenal, že jste na stole každý dostal ještě materiál, který nám poslala paní Hrachovcová dnes. Třetí bod, zpráva kontrolního výboru. Čtvrtý bod, zpráva finančního výboru. Pátý bod, zpráva místostarosty o dotacích. Šestý bod, strategický plán. A sedmý bod, různé. Ještě konstatuji, že v žádném termínu nebyl podán žádný návrh na doplnění programu jednání. Takže se zeptám, jestli v současný okamžik chce ještě někdo doplnit program jednání. Vidím, že ne. Já se prosím chci zeptat jenom, jestli je to tak teda, že oproti programu na pozvánce doplňujeme bod zpráva finančního výboru. Ano, protože jestli se nepletu, tak to jednání finančního výboru bylo později, než byly poslány vlastně ty. Než bylo avizováno vlastně to zastupitelstvo. Tak. Takže já dám hlasovat o programu, o navrženém programu jednání, takže kdo je pro tento program jednání? Nikdo tedy není proti a nikdo se nezdržel. Tím pádem byl tedy program jednání schválen. Takže nyní přistoupíme k bodu číslo 1, který je čerpání rozpočtu za první pololetí roku 2021. Chci bych pak poprosit všechny nové kolegy zastupitele, jestli ještě před vlastnickým začátku schůze by, pokud někdo chystá odejít průběhu zastupitelstva z nějakých pracovních důvodů, jak se vám stalo kolem Jeníšku minule, jste se mluvil, aby se to řeklo rovnou dopředu na začátku, aby si všichni mohli počítat a mohli se tázat. A zejména bych poprosil zastupitele, aby neodcházeli bezdůvodně, budu různé, jestli předtím, než dojde čas na otázky zveřejnosti, jak paní Kurečková minule odešla, zastupitel se bez jiného slova, a pak jsme ji viděli, jak sedí v hospodě na Dítěnce, který asi nepálo žádná pracovní povinnost, ale prostě asi funkcionalizace by bylo spokojit. Tak, vracíme se k bodu číslo 1. Já myslím, že to je na každém zastupiteli, jestli... Nedostal jste od někoho žádnou odpověď, takže ne. Co se týče tady toho bodu, tak Rada města to projednala na své jednání 3/14/2021, kdy tedy Rada města doporučila zastupitelstvu města vzít na vědomí čerpání rozpočtu města za první pololetí 2021 s celkovými výdaji ve výši 20 301 080 Kč na celkovým příjmy ve výši 92 995 875 Kč, včetně zapojení zůstatku roku 2020. Já ten okamžik požádám Zuzanu Bělohradskou, aby nám tedy okomentovala ten předložený materiál, který jste tady k tomu bodu dostali. Já děkuji panu profesoru Aninku za ten úvod, vážené kolegyně, vážení kolegové, dobrý večer. Pokud jde o tento bod, tak my jsme ho projednali kromě té nanady, tak to projednáme teď na finančním výboru, víceméně bez připomínek. Obecně lze říci, že jak příjmy, tak výdaje rozpočtu města za první pololetí jsou, se vývají, se vyvíjí v souladu se skutečností, s plánem. Za zmínku by asi stálo na pozitivní zpráva na příjmové stránce u daňových položek, že oproti pesimistickým očekáváním vývoje ekonomiky, které jsme byly slyšet o minulém roce, takže ten vývoj není zdaleka špatný, kromě jedné té daňové položky se ty příjmy vybírají víceméně nadprůměrně. Kromě toho je to pokud se to projeví i v následujícím bodě, kdy budeme projednávat rozpočtové opatření. Já bych teda spíš nechala na vás, pokud máte dotaz k nějaké položce nebo paragrafu, komentář jste k tomu dostali, ale nicméně
vás něco zajímalo, prosím, zeptejte se. Tak, že k tomu tedy nejsou žádné dotazy, takže si dovolím přednést na usnesení číslo 1/19/2021 z 19. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za první pololetí 2021 s celkovými výdaji ve výši 20 301 080 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 92 995 875 Kč českých, včetně zapojení zůstatku roku 2020. Kde pro přijetí tohoto usnesení? 14. Kdo je proti? Zdržel se? 1. Tak, mohu konstatovat, že toto usnesení tedy bylo přijato. Nyní se dostáváme k bodu číslo 2, kterým je rozpočtové opatření číslo 4/2021. Tomu bych zde podotkl, že tedy usnesení měly města číslo 4/2021. Bylo přijato teda vedle města usnesení, že rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit rozpočtové opatření číslo 4/2021 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 116 387 160 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 116 387 160 Kč českých, včetně zapojení zůstatku roku 2020. Zase bych jsem požádal paní Ženku Bělohradskou, aby nás seznámila s těmi materiály, které jste tady k tomu bodu dostali. Děkuju. Tak pojďme se dívat standardně nejdříve na příjmy. Tam se navrhuje několik rozpočtových změn, jak jsem zmínila již v předchozím bodě. Položky 11, 12, z příjmů fyzických osob OSVČ v souladu s dobrým výběrem této daně se navrhuje rozpočtová úprava zvýšit tuto položku o 10 000 Kč. Další návrh na zvýšení se týká položky 11.21, ten z příjmu právnických osob o 2 miliony Kč. A další návrh na zvýšení položka 13.40, poplatek za likvidaci komunálního odpadu 100 000 Kč. Poslední položkou, která se navrhuje upravit na příjmové straně, je až úplně skoro dole. Položka 41.11, příspěvek od ministerstva financí na kompenzaci dopadu daňového balíčku ve výši 46 960 Kč. Je to vlastně příspěvek za druhé čtvrtletí letošního roku. To by byla příjmová stránka. Takže zastupitelstvo města. Jasný. Uděláme to jako jedno usnesení teda, nebo to budou dvě usnesení? Jedno usnesení je příjmová stránka, pak se můžou být usnesení jako unblock výdajová stránka, nebo se může hlasovat unblock, teda hlasovat po jednotlivých položkách té výdajové stránky. Aby to bylo zjednodušené, nemuseli jsme v té příjmové stránce, kde není problém hlasovat po jednotlivých položkách, je tady právě ten návrh, že odhlasujeme jako dílčí usnesení příjmovou stránku. Tam se může pak napsat, že se hlasuje o položkách 1 až 5. Tak teď tady budeme hlasovat o tom dílčím usnesení, potom to bude teda součástí toho celkového usnesení. Jo? Takže to dílčí usnesení by tedy znělo, že zastupitelstva města bere na vědomí čerpání příjmové stránky rozpočtu za první pololetí 2021. Pardon, bere na vědomí, že rozpočtové opatření, omlouvám se, já jsem se tady špatně přesunul, Já si myslím, že tam nebude ten text, my jsme nikdy neměli ten text toho usnesení, my jsme měli položky 1 až x, příjmová stránka, dílčí hlasování, pak to celkové usnesení je na konci. Budeme hlasovat třeba o dalších položkách, kde bude hlasování o položce, třeba komunikace, tak se budeme hrvat.
přijme, prostě příjmová stránka. Já vám vám napíšu do zápisu, že to jsou položky 1 až třeba 10. Takže dobře, takže to dílčí usnesení tedy bude, že zastupitelstvo města schvaluje příjmovou část rozpočtového opatření číslo 4/2021 s celkovými příjmy tedy ve výši 116 milionů 300 milionů. To je až zakonané, to se nedá říct, schvalujeme pouze příjmovou část. Dobře, schvalujeme pouze příjmové položky. Můžeme říct čísla těch položek? Jsou to položky 1, 2, 3, 4 položky. Tak, jak se nazývají čísla? Nevím, kdy píšeme. 11, 12, 13, 21, 11. Tak, kde je tedy pro přijetí těchto položek? 15, takže nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Nyní se dostáváme tedy do té výdajové části. Já se poprosím tady pokračování tady toho komentáře. Dobře, takže pokud se podíváme na výdajovou stránku rozpočtového opatření, tak tam se také navrhuje několik změn. Pod paragrafem 22.12 se navrhuje zvýšení částky o 250 tisíc korun. A to na použití zdroje na opravu výtluku a zůstrhy na komunikacích ve městě. Jo. To je první změna. Další rozpočtová změna se týká téhož paragrafu. Co? Ne, nejdřív jste projít, nejdřív jste jsem komentář všech těch položek a pak jednotlivě budeme hlasovat o těch položkách. Další změna se týká téhož paragrafu. 11, akce oprava komunikace pod hrádkem, to má souvislost samozřejmě i s položkou 23-21, taková kanalizace pod hrádkem. Tady dojde ke snížení o 900 tisíc, respektive jenom 100 tisíc, a to z toho důvodu, že tato akce se trošku moc neuskuteční, jelikož do výběrového řízení se nepřihlásil žádný subjekt. Těmito úpravami se po paragraf 22.12 snižuje o 850 tisíc korun. Pak, když se posuneme dále, dostaneme se k položce 31.13, rekonstrukce toalet v základní škole. Zde se navrhuje navýšení... Další položkou, která se
filtrace vody ve velkém bazénu. Tato položka v podstatě je fixace té části toho velkého bazénu a příprava na, můžu říct, jakou budu to tam vidět. Dobře. Nic víc, nic méně. Jo. Takže víceméně, ale jestli teda to budu, chci, že mě opravte, pane Demník, to je víceméně to přestupek nějaké větší investici, která závisí na tom, zda navržené řešení vlastně pane tajemníkem, tak to bude odsouhlaseno jako funkční nějakým oponeckým a nějakým odborným pracovištěm. Tak, a dostáváme se na druhou stranu, paragraf 36. Revitalizace náplavky. Zde se navrhuje zvýšení částky o 200 000 korun. My jsme toto také probírali na finančním výboru, tam nebyla teda úplná shoda, nicméně finanční výbor to schválil a bylo přislíbeno, že k této položce bude dodáno zdůvodnění toho navýšení a na co ty peníze budou použity. Toto jste dostali předloženo dneska tady na stůl. Praktická poznámka, je to zjištění na jeho zapojení na sumu a který bude zjištění 17. Ano. To znamená, že máme šanci si to prostudovat, máme šanci si to říct, máme šanci nějaký zadávat, proutat se do vlastnice. Nedá se to považovat jako řádný podklad pro zastupitelstvo. Beru, takhle, jak to přišlo, tak jsme vám to poslali. No a poslední rozpočtovou změnou je paragraf 61-71 rezerva rozpočtu, která se navrženými změnami zvýší o 3 646 960. Tak, takže já teď mám diskuzi tady k tomu bodu jednání, respektive teda k té výdajové části rozpočtu. Určitě, samozřejmě. Tak jestli můžeme po těch jednotlivých paragrafech, takže tady máme tedy paragraf 22.12, který víceméně teda zahrnuje dvě ty změny. Jednak přidání 250 tisíc na tu rekonstrukci vozové, která má teď proběhnout mezi 17. a 19. září, a naopak tedy vyjmutí 1 100 000 z té opravy komunikace pod hrádky, kde se nepodařilo výběrový řízení vybrat žádného zapojitele, který se do té soutěže nikdo nepřihlásil. Takže jestli tady k tomu je... Prosím? Soutěž o kanalizaci. Tam byla soutěž o kanalizaci nebo komunikaci. Soutěž o obojí. Ano. Ne, soutěž, pardon, omlouvám se, soutěžila se pouze kanalizace, ale samozřejmě, že pokud mi se neudělá kanalizace, nemá smysl dělat komunikaci, omlouvám se, to jsem špatně uvedl. Takže jestli teda k tomu paragrafu 22.12, pan Menčík. Já bych se ptal teda do té opravy, bude stejná technologie, jako chceš udělat kraj, já si musím. Můžu? Jestli se podíváte potom tady a hlavně ten kopeček dolů, tak tady zhruba tak před 5 až 7 lety jsme použili tuto technologii, takzvaný pečer, kde na rozdíl od komunikací, co dělá kraj, je ta směs předehřátá. A do dneška ty asfalty drží. Ale samozřejmě, když se na to sedíme, než máme po celý klid, tak je potřeba to koupit klid. Tahle ta oprava, která se udělá, je možný další 5 let se na to. Řeší to prostě několik ulic po celém Úpětí. Což je 250 tisíc korun. 6 cisteren. Kolik to znamená těch ulic, se s tou opravy se všechny výdruhy, co jsou řečící? Všechny je to spočítané na všechny výdruhy, které jsou. Na živičných komunikací. Jako ta technologie, kterou tady drží do dneška, když se snaží. Tak, jestli můžu poprosit o další komentář tady k tomu paragrafu. To prosím, to znamená, že pokud po 19.9. se objeví někde nějaké výbuchy a občany budou nespokojeni, tak můžou křičet hlasitě. Křičet hlasitě, ale myslím si, že je mnohem rozumnější to třeba napsat na město, aby se ty další výbuchy potom následně objevily. Ale já předpokládám, že... Ale závěr, dobře, jinak. Předpokládám, že závěr majetku prošla ty komunikace takovým způsobem, že skutečně objevila všechny výtluky, takže všechny výtluky budou opraveny. Čili závěr té akce je, že nebudou výtluky ve městě. To je cílem té akce. Děkuji. Bude to začátek periody nových. Tak.
Takže jestli k tomu už nejsou další, další tedy komentáře, tak necháme si rovnou hlasovat tedy tak o tom paragrafu. Ten termín je 17. až 19. září. Ano. Už to někde vysílá? Vysí to na, na webu města a přišlo to mobilní rozhlasem. Tak kdo má nainstalovanou aplikaci. Tak. Můžu se to jmenovat, která to vychází, jestli to bude dělat přes weekend. A proč zadáváme práce, které zadává město, aby se dělaly o víkendu? Jenom tak to by vám teda dokázal odpovědět pan, teda pan Červář ze strany Majerů, pravděpodobně je to záležitosti z volného termínu té firmy. Tak to by byl zázrak, že jsme to sem dostali předtím. Já bych to řekl asi takhle, pokud vím, něco jsem zaslechl, že vy víte, nebo nevíte, že je absolutní problém sehnat firmy na cokoliv. Na to šla komunikace, vidíme to v okolních obcích, jak se to tam dělá. Tahle ta firma, já to nevím, přímo, ale prostě my potřebujeme, a bude to, vy jste to říkali v říjnu? Ne. Teďko v září. 17.19. To bych řekl, že je pokročilý termín a prostě ta možnost tam je. A samozřejmě, že se můžeme omluvit za nekomfort obyvatelům, ale ty lidi nám nebudou chodit, prostě oni to chtějí udělat, tak jsme se tak dohodli. Tam jde o to, že v těch ulicích budou třeba zaparkovaná. To je, tu se o to musíme postarat. To je samozřejmě nutné, aby ty auta byly daleký sudy odstraněny. Ale ty lidi o tom ještě nevědí. No tak. Ty lidi to vědí ode dneška. Ty, co mají mobilní rozhlas. Ty, co mají mobilní rozhlas nebo sledují ve města. Takže já teda dovolením navrhuji, abyste vytvořili nějaký malý papír, kde jste namnožili a naházeli tu informaci těm lidem v dotčených ulicích do schránek. To je největší jistota, jak se to ty lidi dozvědí, nebo dali do ulic cedule nějaký, a nespolíhat na to, že to dáte do mobilního rozhlasu, když je dneska 15. a 17. chcete začínat. I v rozhlase by to mohlo projít. Jasně, ale každý se k tomu třeba nedostane, že lidi jezdí do Prahy, do práce, je to pravda, a je to jako základní zkušenost. Vlastně by to mohlo přijít třeba dvakrát, 12 a třeba v 6 večer, aby lidi viděli, že to důležité. Naházejte jim tu informaci do schránek. Prostě myslím si, že v pátek by to všichni vidí. Zítra v pátek by dostat, jo? Rozumím to. Ve čtvrtek by to měl dostat. Ve čtvrtek, tak. Já zajistí zprávám. Tak pojďme dál. Tak, jestli k tomu dá není žádný komentář tady k tomu paragrafu, tak prosím tady o hlasování, kde bylo přijetí tady toho videového paragrafu, těch 22.12. Všichni? 15? Všichni, nikdo tady není proti a nikdo se nezdržel. Dalším tím paragrafem je tedy paragraf 23.21 a tady už je tady to zmíněné snížení o 900 tisíc z toho důvodu, že teda nikdo se nepřihlásil, žádná firma se nepřihlásila do toho výběrového řízení na stavbu té, na realizaci té takové kanalizace v ulici Pod Hrádkem. Takže prosím, diskute tady k tomu. Takže jsem chtěl zeptat, jestli právě s ohledem na to, že je hlavko o řemeslnících a vůbec celkově firma, jestli nějakým způsobem město přistoupilo ke zlepšení aktivity v hledání vlastně vůbec dodavatelů, oslovování, aby se vlastně ty firmy k tomu dostaly té informaci. Jestli byl tomu učiněn nějaký systémový krok? Pan tajemný? Já myslím, že byl učiněn tím, že jsme udělali novelu pravidel pro zadávání veřejných zakázek, kde vlastně původní zveřejňování, které bylo sice transparentní, jako na úřední města, tak jsme zjistili, že ty firmy nečtou moc úřední desku města, takže funguje samozřejmě ten portál pro hodné uveřejňování, kde vám chodí firmy z celé republiky. Takže to se projevilo, na těch ostatních akcí se to velice kladně projevilo, že se hlásily firmy, dokonce i třeba hotel ve škole vydala firmy, které jsme vůbec nevěděli s nízkou cenou. A bohužel ale na tuhle tu tlakovou kanalizaci je to tak specifická věc, že jsme měli smlouvu. Ale na ostatních akcí se to velmi pozitivně projevilo. Tak jestli takhle stačí, to odpověď. Děkuju. Tak, jestli k tomu ještě dá nějaké připomínky nebo komentáře, jestli tomu tak není, tak tedy dám hlasovat o schválení tady toho paragrafu 23.21, takže kdo je pro? 15. 15, takže nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Tak, nyní přicházíme k paragrafu 31.13, kde tou měnící se položkou je ten druhý řádek, to znamená rekonstrukce toalet na základní škole, kde teda dochází k navýšení o 500 tisíc. Takže prosím tady k tomu komentáře a připomínky. Pan Menší. Vy jste říkal, že to je i z důvodu toho, že se navýšily ceny materiály.
A on nebyl vysoutěžen na takovou cenu? Vždycky se to soutěží podle daných pravidel. Já jsem samozřejmě se musím o to zajímat, jak to tam je, když je takovýhle výdek pořádný. A nechal jsem si předložit seznam schválených víceprací, jo. Protože když šťouknete do takových starých budovy, jako je základní škola v Lipčicích, tak se tam vysype rákosový strop. Věci, které by sice genius nebo odborník mohl předpokládat, nicméně takovou dominantní položkou bylo, že projekt nezamýšlel vyměnit zařizovací předměty. A když jsme to pak viděli, tak jsme nechali vyměnit. Jo? Já teda se nemůžu nereagovat. Jo. Tohle je chyba správného majetku. Jo. Je vůbec převzala projekt v takovéto kvalitě. Když jsme ten projekt dostali do ruky, nebo jsme se ho otevřeli, tak mě to samotnou překvapilo. Už jenom, když jsem to viděla, jak může projektant navrhnout to, že počítá se zachováním stávajících zařizovacích předmětů a napíše to do projektu. Prostě. Takže to je chyba na správě majetku, že zadá nebo převezme projekt takovéto kvalitě, potom to vygeneruje více práce, za které prostě město zaplatí, protože prostě to nemohlo vysoutěžit dopředu. Je to tak. Nechali jsme to tak. Z toho je podoučení. Také budou kontrolní mechanismy, když se přebírá projektová dokumentace, aby se toto neopakovalo. Jaké budou kontrolní mechanismy? Samozřejmě při dalších projektech zvolit nějaký oponentní názor odborníků. Protože nebo více nikdy... očí. Prosím. Nebo více očí. Nebo více očí, právě nebo. Samozřejmě, že si nepřeju, aby něco takového hloupého nastalo dále, jo. Ale my tam máme na správném majetku jednoho člověka, čili já jsem si osobně toho nevšiml, do toho jsem si jako nepouštěl, ale asi by to chtělo. Máme tam administrativní pracovníci, že jo, která není stavařského ani technického vzdělání. Takže může být kontrolní mechanismus, jak říká paní Čirinka, více točí, nebo oponentní nějaký názor dalšího stavaře. Kde je váš dozor na té stavbě? Nějaký pan inženýr Božek z Kralu. To znamená autor projektu. Ano. Dělal technický dozor investor. Technický dozor investor. To je báječný. To jsou to nějaké zápisy. Jo. Máte smlouvy o dílo s panem inženýrem Božkem? Určitě. A jsou tam nějaké sankce za to, že ten projekt je v takové kvalitě? Já si teď z hlavy nepamatuju ustanovení smlouvy, to nevím. Já poprosím o poskytnutí té smlouvy o dílo na projekt a eventuálně na to TDIčko. Poprosím to do zápisu. Děkuji. Ta tajemí tady zabíjí. Podpisání podkladu. Určitě. Jak my jsme ještě u správy majetku v tohoto podívení, tak bych určitě rád zopakoval to, co padlo na kontrolním výboru. Bylo to i jako doporučení, že v rámci zadávání zakázek má být součástí těch soutěžních podmínek krycí list prázdný. Ten tam prostě v tuto chvíli dál není. To znamená, v momentě, kdy pak přijde nějaká cena, není tam jistota v tom, co vlastně za tu cenu dostáváme. Prostě na to první dobrou to pro nikoho není zřejmé. Pokud fakt existují ty krycí listy, a věřím tomu, že ano, tak je prosím přiložen vždycky těm soutěžním podmínkám. Děkuji. Tak, děkuji za poznámku. Takže nechám teda tenhle ten okamžik hlasovat tady o tom paragrafu 31.13. Je to navýšení o 500 000 po rekonstrukci toalet na základní škole. Takže kdo je pro přijetí této položky? Takže to máme minus 2, 13. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Ne, 3, proti 3, ne, 13, 12, 12, proti 0 a zdržel se 3. Tak, děkuji. Dále se dostaneme tedy k paragrafu 34.12, což je popaliště, kde se navrhuje navýšení po 250 tisíc, takže zase otvíráme k tomu bodu diskuzi. Tak, myslím, že k tomu tedy... No, asi to z toho moc rychleji. Myslím, že jsme trošku jako rozmyslet ty myšlenky. Dobře.
Tak. Je trošku ohleduplný. Tak já to takhle zpomalím, dobře, takže ještě jednou. Jsme tady teďka 3/4 hodiny poslouchali výklad pana tajemníka. Já si myslím, že pan inženýr to chápe. A to byla, a to jste měli 6 na zkrácenou verzi. Tak. Takže ještě jednou se zeptám teda na diskuzi a na připomínky 34.12 koupaliště. Já si myslím, že ta záležitost není úplně veřejně známa. Není to jako prostě v širokém povědomí. Jestli by se to dalo zastřešit alespoň komentářem úvodním, čeho se vlastně teda tato úprava v rozpočtovém opatření vyloženě týká, jakých akcí. Takže já poprosím pana tajemníka, aby v rámci 2 minut maximálně udělal to shrnutí. Ta úprava spočívá v tom, že se vymění impulsní gula, dělá se T-kus a položí se na dně impulsní potrubí 110. Potrubí se obetonuje, aby se dala jáma do minus 150 zasypat a vzadu se postaví kvůli tomu revizní šulta, aby se obezdí ten prostor, nic víc. A s tím, že samozřejmě se tyhle úpravy udělají, tak se může pak celou zemi provádět ten zásyp, který musí být neserovou. Takže aby se dalo vůbec provádět ten zásyp, musí být tyhle ty akce na to připravení na ten zásyp. Až tohle to bude, tak ten bazén může fungovat tak, jak funguje teď. Může se do něj pustit vzduch dokonce do té vůli a nemusí si dělat vůbec nic. Výhodou je to, že to bude připravené jako kvůli fakci a že se stabiluje ten bazénní stěna prostě. Když se to neudělá, tak se celá akce jakákoliv možnost člověkům úpravy o rok odsouvá. Aby jsem pochopil, tak pak může být teda použita jakákoliv technologie, ať to bude válcová filtrace, ať to bude biologické čištění, nebo není to omezující jenom na nějaký jeden... Dobře, děkuji. Tak, pan menší. Dobrá, pane tajemníku, já se na to, kolik tam má být tý jednoho zásypu na druhou metru krychlady, ale to hodně. Jestli se už nějak řešilo, odkud se to bude brát, případně jak to bude s financema a hodně zásyp. Počítám, že ten zásyp uděláme zdarma. Takže prostě za cenu toho uložení si tím musí ta firma prostě udělat všechny ty příjezdovou komunikaci, prostě, že jo, nájezd do morálku, rozhrnout ten zásyp, zhodnit, pojezdit, jako. Takže tam nepočítám žádným základním městem. A čistě technologické se tam dostanou? Musí jezdit za den prostě po delfotu, přes škol a tak. Buď to bude prostě umrzlý, nebo musí jezdit samozřejmě nasypat čtyř, který to odstraní, který se pokazí. A nesmí to být zadina, musí prostě prokládat celou zimu, aby se našly prostě nějaký bouračky po okolí, kde prostě to bude fakticky sůd, protože země na to bychom nezhodili. Máte už tady někoho, který přijde tady? Nemám někoho, napřed, než se to začne vůbec dělat, tak se musí dělat tyhle ty práce, ty přípravy, aby se vůbec mohlo začít o tom uvažovat, že tam někdo bude něco prostě čekat. Pani Márová. Předbíháme na tu technologii, která zatím ještě není odsouhlasena. Ne, předbíháme na tuto část, prostě ta bude rezovaná. Tam je v podstatě akorát položení toho potřebí, tak já samozřejmě se teda, jste viděli, co jsme tady dokázali za měsíc a půl, tak tohle stojí oproti tomu špetka moři, tohle není složitý. Bude to stále 50 000, tak jsem si chtěl, aby si dojpsal. To materiál, protože to práce instalatéra, ono to ani nemusí stát třeba 250 tisíc, ale nechci potom žádat o další 50 tisíc zastupitelstvo. To znamená, že instalatér položí potrubí zední vůbec v šachtu a instalatér bazénáři spraví folii díru, která bude vyšramovaná od té guly, přijdou bazénáři. Tady opravdu jediná firma v okolí, což je pan Přibáň, tady je bratr pana Přibáně, protože jsem se třeba ptal firmy jiná, kdo jim svařuje bazény, tak firma Asfalt Rostov zase. Takže to jsou ty, kteří dělali tady ty bazény třeba. Takže tam není moc na výběr, scháním izolatéry, ale to jsou zakázky za tisíce, deset tisíce maximálně. To je opravdu, jsou všechno zakázky, ne? Za 50 tisíc třeba je za firmou, kdyby zakázku nic ne. Já to teda vnímám tak, že tohle je to A. A to B, co přijde potom, to vidíme jak, co to bude stát? To B je na odsouhlasení v rozpočtu, nebo na odsouhlasení v rozpočtové změně v lednu, v únoru příštího roku a do té doby se připraví ještě spoustu podkladů. A nějaká odhad ceny nějaké? Ten je do 2 milionů, myslím, že to může být 1,5 milionu, no, strop je takový 2 miliony. Tak, ale pan, za každou cenu nechceme utratit 2 miliony. Pan starosta, pak pan šéf, jo? Já bych jenom chtěl říct, že jsme tuto otázku probí
probírali, myslím, na finančním výboru, ano, kde já jsem se stavil za to, že tohle je ta první část zpevnění statuta, jo, to je první část. A pak jsme se bavili o tom, že jestliže přijde nějaká technologie, finanční výbor tím byl trošku naskočen, že jo, tak já jsem požadoval, aby na otázku odbornou jsme vstoupili v jednání s nějakým odborným pracovištěm, nebo firmou, nebo univerzitou, nebo s někým, kdo nám bude garantovat, že budoucí technologické právě úpravy na čištění odsouty, které budou v úspěchu. Tak už jsme vstoupili v jednání s vodohospodářským ústavem. Zase se dál po dalších odbornících, takže jak to máme celý podzemí. Já sice vím, že byste vystudovali meliorace, že jo, na Zemědělské univerzitě, ale na druhý straně potřebujeme nezávislou. Už na to pracu. To je dobře, protože víceméně toto pořízení nějakého toho oponentského posudku nebo prostě nějakého jiného názoru posouzení toho navrženého řešení, případně řešení nové, je víceméně podmínkou, nebo víceméně jsme stanovili jakoby podmínku pro to uvolnění prostředků do té další etapy. V rámci finančního úřadu. V rámci finančního úřadu. A já si teda dovolím navrhnout, aby vám, když tak to usnesení bylo přesně to, já jsem na vás zapomněl, tak já mlčím. Město rozhodně má usilovat o to, aby kvalita a vůbec to, jak vypadá ta voda ve velkém bazénu, tak aby byla lepší. O tom není podle mě jako sporu. To, co je z mého pohledu diskutabilní, je to, že pokud schválíme tuhletu akci, schválíme, vyčleníme na ně peníze, tak s nadšením, jakýmu se tomu pan tajemník věnuje, tak to bude rychle udělané. Máme my ale jistotu v tom, že si tím náhodou nezablokujeme tu fázi další, u kterou nemáme jistotu, že ji chceme skutečně tak, jak je aktuálně v hlavě pana tajemníka, byť za veškerý úsilí k tomu věnovaní jako je správný, určitě se tomu má věnovat takhle intenzivně člověk, ale nemáme v tom tu jistotu. A může se totiž stát to, že jednoduše tu další fázi tímhletím nějakým způsobem už nasměrujeme na nesprávnou cestu. Odpovím tak, že z té části, která tam bude k dispozici, zhruba spotřebují 5 metrů. Další x metrů, další třeba 15 metrů nebo 10 metrů bude volný. Takže kdyby tam dala nějaká obrovská jiná technologie, tak není problém. Že tahle technologie spotřebuje. Samozřejmě můžeme tady položit otázku, jestli nechceme obnovit 50 s tohle hloubkou, tak ale teda se tam, kdo ten bazén staticky zpevní a kdo ten bazén bude čistý. Protože takový objem vody teda se myslím, že dneska už jako je velice těžko čistý. A s ohledem na to, že to taháme jako ze spodu. Že samozřejmě to vodu nemáme. Jo. Pak už jenom se uzavří otázka, kdo zaplatí naplnění už jenom toho bazénu. To ještě uvažuju, že ten bazén se nebude na zemi vypouštět. Malý ano, ale velký nám tyhle ty biologické bazény se nevypouští, zase ušetří mraky vody. Takže jestli chcete teďka říct, půjdeme z toho 50-104 metrovou hloubku, pak bychom museli jako udělat izolace nebo rádu stěna, zpevnit tu stěnu staticky, udělat technologii venku v nějakých bouchách, a to by byla taková malá hlubička jako malý bazénu, to by bylo třeba nějaký hangár, kde by byly chlorové filtry. To tady bylo, to tady bylo v roce 2005, se žádalo v dotaci, bylo to za 8 milionů. Já jenom chci se zeptat, jestli mě to zkusilo oslovit nějaký úplně, když se to tam nejmají, protože já se tomu nevěnilo hodně moc času, jenom jsem zkrátka na internetu zadal klíčová slova a jsem si za to netrval do některých firm. Já nevím, třeba existuje asociace biobazénů a jezírek, která združuje výrobce a Gracias.
vám vydat nemůžete. Já musím říct věci, já do toho vstoupit, pomluvám se. Musím říct, že pan tady se tomu hodně věnoval, je tam takový hodně firmách, byl i na několika exkluzích, aby se prohlídnul různý typy tady těch koupališ, které se nějakým způsobem rekonstruovaly, kde mají různý typy té filtrace. Takže já teda musím říct, že jeho erudovanost a odbornost v tomto případě nespochybňuji. S čím souhlasím, tak je ta záležitost, že bez pochyby potom, když bude vznikat nějaký projekt, tak musí být funkční, musí být zaručeno někým, kdo prostě na to dá záruku, má jakoby oficiálně tu odbornost. Takže si myslím, že by tato částka by měla skutečně být podmíněna, nebo její naložení by měla být podmíněna tím, že řeknu v uvozovkách znalec, odborná firma nebo někdo teda napíše posudek, rozdání, studii, že tady ty přípravné práce jsou skutečně vhodné a neomezují to následné řešení variantně, řekněme, že tam může vzniknout biotopové čištění nebo že může vzniknout tady to nevrátce. Paní Padešková a pan Zoufal. Já bych jenom chtěla podpořit to, co říká Marek, že v tom vidím trošku negace v tom, že nám vidíte záruky a zároveň z toho, co nám pan tady teďka poměrně obšírně vysvětloval tu 3/4 hodinu venku, jsem nabyla dojmu, že vlastně celá ta záležitost, která má vzniknout těmi postupnými kroky až do té ceny 1,5 až 2 milionů těch pořizovacích nákladů, má být, odpuste mi ten výraz, jakýsi slepenec, že to uděláme tak jako trošku na koleni. Mně při tom výkladu napadla jedna věc, každý koupaliště je pod dohledem hygienické stanice. Když se dělá odběry vody, když se dělají pravidelně, vždycky potřebujeme, aby to vyšlo všechno v pořádku. Co když nedej bože, tady dojde prostě k nějaké nákaze a potom se budou pídit potom, co to je za technologii, kde jsme ji vzali, kde jsme k ní přišli, kdo ji ověřil a tak dále a tak dále. Bojím se toho, že prostě tohle to nastane. Takže za mě by, pokud teda ta položka přípravných prací, o kterých já se obávám opravdu, že můžou zavřít dveře pro nějaké další řešení, nebo že si něco zasypeme a pak budeme potřebovat ještě nějaké místo někde jinde, tak by měla být minimálně podmíněna tím, že ta technologie, která bude použitá, pokud vynaložíme ty poměrně nemalé náklady, nebo se přikloníme k tomu je investovat, budou opravdu kryty nějakou autorizovanou osobou, jak se říká, s kulatým razítkem, prostě nedevalvujme práci projektantů. Od toho ti lidé prostě studují, mají prostě zkoušky a zaručují sami sebou, svým ocením, prostě nějakou členství v komorách, že prostě ručí za tu svoji kvalitu práce, protože my potom je můžeme jakoby popohánět po té kvalitě. Jako nechci vám obírat, já tomu rozumím, chtěl jste to prostě jako věnovat ten svůj městu. A my prostě musíme myslet na tu odpovědnost za ty lidi, kteří prostě tu technologii budou užívat. A opravdu si nemůžeme vzít na triko to, že tady prostě si něco vymýšlíme. Ono to třeba bude fungovat a sám jste říkal, že to vlastně nevíte, jestli to někde funguje. Ne, já vám odpovím. A tak já se prostě musím tohle tady říct a myslím si, že jsme povinni prostě tu zodpovědnost jako přenést na sebe a ne to tady dělat na kolem. Souhlasím a samozřejmě je to tak, že první varianta, která už mám nakreslenou, která je stará zhruba 2 roky po naší exkluzi biotopu, obrovském biotopu Radotín, který dělali taky projektantů. A je spoustu projektantů, kteří to dělali a v podstatě dneska se zjišťuje, že se spletli, že už strnuli těch technologií, které si nefungují, vy jste na Radotín třeba, který mají obrovský problém. První varianta, kterou jsem už nakreslil, je, že se to nezasype na minus 150 cm, ale jenom na minus metr a udělá se od toho Radotín. To znamená, že celá oblast se musí izolovat, stalo by to pak na kolik a budou tam takové ty madrace jako v Radotíně. Ale to jsme zavrhli, protože jsme zjistili, že dneska oni tam mají takový problém, jak se jim to zamahnuje, jak to nefunguje, že jsme říkali, že to radši nebudeme dělat nic než tohle technologie. Proto se naskytly ty nejmodernější technologie, kde je potřeba v podstatě třetinové místo, daleko intenzivnější technologie čištění s tím, že se dá kdekoliv rozšířit, což by nebylo potřeba. A proto je navržena tahle technologie. Ale nespochybňu vůbec to, že budeme hledat teďka dál další obdobné technologie, pokud existují,
kde by se nám ukázalo, jak to funguje. Na to máme prostě celý. Já si tě dovolím přerušit, myslím, že se bavíme svým způsobem o dvou věcech. Ta důležitá věc je, že má existovat prostě autorizovaná firma nebo osoba, která má ten projekt potvrdit a tu realizaci buď přímo naprojektovat nebo prostě zastřešit. Jo? To je prostě to kulatý razítko, který pod nějakým tím dokumentem návrhu musí být. Pak se hlásil pan Coufal. Já chci říct dvě věci. Na finanční výboru už jsme tu částku 250 tisíc doporučili a já s tím mám problém úplně nadále, aby jsme ji doporučili, aby se ty přípravní práce udělali už ještě letos, nebo případně na začátku kalendářního roku 2020 na poběžení budou třeba určitě podmínky, to je jedno, ale stále si myslím, že je důležitý vidět návaznosti a mít nějaké podpořitní další technologie. Nebudu poplat, že 250 tisíc, klidně, ať se do toho zkušíte část dá, ať je k dispozici, ať můžeme postupovat přiměřeně rychle, ale i nám to se můžeme takový výhodný. Já ještě odpovím na to klíčovou otázku, pardon. Tady byla totiž klíčová otázka o Petry. Jestli tohle ta úprava nezablokuje nějakou jinou technologii. A já říkám, že jestliže nechceme 50 ze 4 metrovou hloubku, kterou nenaplníme v rovní, to je nevyšší. Tato úprava na minus 150 nezablokuje vůbec nic. Tak, děkuju, pan Šebel. Já to dělám, že už nic. Pan starosta. Já bych přesto, že všechno bylo řečeno, jenom říkám, že teď se bavíme, snažíme se, pan tajemník se snaží bavit technický rozměru věci, technologií, a my chceme organizační opatření, které zabezpečí to, co moji kolegové říkali, s čím já souhlasím a víte, že dlouhodobě ten názor mám stejný jako vy. Nechť se vklíní do tohoto usnesení konstatace, tak, na které se shodneme, aby bylo zajištěno to, co požadujeme. Tak, takže jsou k tomu ještě nějaké připomínky tady k té položce? Jestliže tomu tedy není, tak... Tady se to ustanovení na příštou nějaký dobytek, jako já bych to dal, že ta vynaložení té částky je podmíněno schválení projektu. Schválením projektu aktualizovanou osobou. To předbíháme, ale my musíme teď začít dělat. To nejde. Tato akce musí začít teď, musí se udělat na podzim, musí se celou zemu schválně zásit. Není možný tuto akci, když tuto akci zastavíme, neděláme na to s ní za něčí chtí rok. V částku si schválíme, ale její použití, tak nakonec jste ráda, tak jako chvíli, když se odpovědět, nechci pokládat. Ne, já to ještě jednou vysvětlím. Tuhle částku prostě nemůžeme ničím podmiňovat, protože to, že budeme schánět obrovné technologie, které třeba nikde nejsou, tak to nám musí, to bude trvat několik měsíců, to bude trvat celý podzim. My musíme začít 29. na konci pracovat, aby jsme vůbec se mohli všichni pan Šebel? Pojďme jednoduchou cestou, jako jsme to udělali s komunikací pod Hrávkem, že máme v zápisu, že je to podmíněno prostě tím letím, ale máme to v zápisu. Není to v usnesení zastupitelstva, je to v zápise, že o položce se hlasovalo tak a tak, protože... Já tedy zastupitelstva, že nemůžu porušit podmínku, která je zápise. Když to není v úsesně, to zápise, tak já tu akci nemůžu rozjet, že bych porušil podmínku. Můžeme dát do zápisu, že zastupitelé požadují, aby to bylo... No ale my nemáme začínat žádnou akci, do té doby kolik nemáme... Jsou dvě samostatní akce. Tohle je akce přípravy jakoukoliv technologii. Pokud nechceme 50, to jsme se shodli, že nechceme 50, protože to je tomu hloubku. To znamená, že tato akce je přípravy jakoukoliv technologii. Můžu se zeptat? No. Vadilo by vám, kdyby tu první část kompletní nazýval tou přípravou neboli to statické zpravnění, jsme to podmínili tím, že bude za dohledu odborné autorizované osoby z oboru stavebnictví, já teď si to nějak dokonuji, a v druhé nemůže. Myslím, že o to nám jako by všem jde, jenom teďko nevíme, my to nemůžeme dát třeba na usnesení, je to takovou tu podmínku, to nejde. Ale víme, že jako já myslím, že to chcete podmít tím, že bude nějaká další technologie fungovat, ale pokud chceme to příští rok udělat, aby do sezóny to bylo hotové, tak nemůžeme čekat prostě s tím zásypem. Ten zásyp bude trvat celou zimu. To není, že sem přijde prostě najednou 50 a teda zvuk. Problém je v tom, že asi to úplně nezpisoval, ale jenom bych dokumentoval jako jedno způsob toho uvažování. Že ten odhodný plán může říct, že ten moment nemá mít 1,5 metru na výšku, ale že má mít 4 metru na výšku. Takový moment, jak byste... Říkám, úplně nesmysl,
říkal, že to nechcem vědět úplně jedno. Jde o to, že když tam momentálně uděláme pohledu kávu 1, to je první půlka, a pak se ukáže, že pokud jsem 4-metrový úvěr, tak my to budeme mít úzký polovník, který bude točit nad pomalštěm, anebo budeme vykupávat 3,5 metrů. Takhle způsob se do toho nepustíme nikdy. Že ty bubny všechny mají výšku metr, jsou bubny za 500 tisíc, mají výšku metr 20. Když se točíte na těch klinických podmínkách, já vím, že to je naprosto z cesty, příklad, který má zbudovat jenom ten princip toho týdí připomínky. Jako to opravdu takhle to nevím. Já na vás do něčeho netlačím, jako mě to je jedno, já pomínu to mý práce, ale pokud to nerozjedeme teďka, tak neuděláme příští rok. Já mě teda nezbývá, když se to nedá podmínit. Teď si můžu paní Vesencovou, paní Majteniovou, jestli se to tam nedá ta položka takovýmto způsobem podmínit. Podle teda, když se spolupní tady bavili, tak tohle to prostě je položka, která se týká údržby a opravy toho stávajícího bazénu. Jestli tam chcete strašicky zabezpečit tu zajetní stěnu, která tady rozdíl tím, že by se zřídila. Ne, to vůbec. Tak je to prostě položka provozní víceméně. Tak provozní položka přesně. A nesouvisí s nějakou další investicí. Pak už je nebezpečí teda to třetí stěny. Ne, to vůbec, ta stěna je staticky, to tady padlo špatný slovo. To vůbec na to zapomeňme. To není staticky. Není. Tak, já prosím dát tenhle sem okamžik, bez nějaké podmínky prostě nechám hlasovat o zařazení prostě téhle té položky. Pak je to samozřejmě na zodpovědnost vedení města. Jak dál tady s tou položkou naloží a vynaloží. Tak jo. S tím souhlasím. Tak, takže dávám hlasovat o této položce 3412, tedy koupaliště, o navýšení o 250 tisíc. Takže kdo je pro přijetí této položky? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kdo je proti přijetí této položky? 0. Kdo se zdržel? 1, 2, 3 a 7. Tak, děkuji. Pak zde máme paragraf 3636, který se týká projektů a studií a v tomto případě se teda týká projektu revitalizace náplavky, respektive přípravních prací na revitalizaci náplavky. Jak jsem již avizoval, tak se dostane ten materiál bohužel až dnes. Seznámí vám s ním pan starosta. Takže revitalizace náplavky pro, aby jste dobře informováni, pro nové zastupitele vycházela z původního projektu Patrika Hochmana, který jsme v roce 2010, 2011 nechali vypracovat. A z důvodu určitého nesouladu tehdejší koalice se to nerealizovalo a nebudu uvádět žádné technické důvody, protože je to diskutabilní, co bylo a nebylo, ale není to v současné době s odstupem 10 let aktuální. Shodujeme se v radě města na tom, že urychleně přistoupíme k revitalizaci náplavky a to tak, že vyhlásí se nějaká forma soutěže, na které se domluvíme, a etapově začneme tak, jak vysoutěžíme, etapově začneme realizovat tuto záležitost, toto dílo. Je ta představa následující, že zpracujeme zadání, které dáme k naší diskuzi zastupitelské, jestli je to to, co si přejeme. A pokud se na takovém zadání domluvíme, necháme vypsat soutěž, kde ten výstup dáme, protože tam bude několik architektů, tak jako jsme prováděli architektonickou soutěž na podobu náměstí, tak ten výsledek zhodnotíme a necháme prostor názoru veřejnosti. Nezáleží nám tuto chvíli na čase, žádný časový priority neoníme a
celou záležitostí jsem pověřil pana architekta městského, no, si vzpomenu, Opočenského, nemůžu si vzpomenout, a organizačně paní Kateřinu Hrachovcovou, která už tam režírovala výběrové řízení na podvodu náměstí. Je tam ta představa, zatím sondáž, že by například tři architekti by si vyžádali v minulém roce, co jsem sondoval, by to bylo něco kolem 100 000 za nějaký architektonický návrh. V současné době se nám ten odhad pohybuje asi kolem 130 000. Administraci tohoto výběrového řízení, i když to je přesné číslo, odhadujeme zhruba maximálně na 200 000. Takže tuto částku požadujeme. No, tak já si zhruba zaměřím. Tak, otvírám diskuzi, paní Kalešková. Já bych se chtěla zeptat, co tady není uvedeno v tom, co jsme obdrželi, kdo bude připravovat zadání pro ty architekty, kdo bude připravovat ty podmínky nebo způsob hodnocení, protože jsem byla členkou poroty té architektonické soutěže na náměstí a tam se postupovalo podle pravidel České komory architektů, což předpokládám z toho komentáře pana starosty, tato soutěž by být neměla, protože pravděpodobně asi by byla v jiných částkách ve výsledku. Nicméně, jestli hodnocení a ty zadávací podmínky budou inspirovány těmi pravidly České komory architektů a hlavně teda ptám se, kdo bude připravovat zadání a zda se někdo z opoziční řad bude moct zapojit nebo případně veřejnosti zapojit do toho, co by si kdo představoval, že by na té náhradce měl vzniknout. Moje představa je jít cestou minimalizace nějakých střetů. To znamená, že určitě nabídneme a to koalici, opozici i veřejnosti delegování takového týmu, na kterém jsme se shodli poměrně v takové přátelské a pracovní atmosféře, jako bylo náměstí. Takže bylo by to tak, že zkusíme k tomu samozřejmě určit ten tým, kde by byl někdo z jedné strany, z druhé strany. Samozřejmě veřejnost disponuje jedna velký množství stavařů. Poptáme se, tento tým dáme dohromady a takovou tu práci toho technického charakteru, že sestavíme určitý formulace zadání, to znamená koncepci, balůvky, popis těch nápadů, tím bychom pověřili městského architekta Opočenského, který by byl taky součástí tohoto týmu. Takže si myslím, že by to bylo maximálně transparentní. Tak, pan Soukal, tak dále. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že původní částka 400 000 je v rozpočtu prakticky od začátku. Součástkou se nedělalo vůbec nic. Prakticky další informace k celému projektu byla, že je třeba částka vyšší jako 200 000. A teprve na základě této informace a vyžádání finančního výboru jsme dneska na jednání dostali nějaký základní podklad, ve kterých to původně vůbec nevyhýbá, že město na to přes, na to akci v této chvíli potřebuje vůbec nějaký peníze, protože jsou tam kroky, které vlastně vyplácí stejně úplně nevedou. To znamená, že já si myslím, že navýšení části původní je v tuto chvíli absolutně bezpředmětný a nebudu to hlavně všichni kolegové hlasovali proti navýšení této části. Tak já bych se vytáč. Si odpovíte na pan starosta. Jo, já jsem právě jenom chtěla podobnout to, co v podstatě navrhnu na Marka, že v podstatě, když se vkoukneme na ten harmonogram, tak vlastně ta částka by měla být vyplacená, když už, tak až v příštím roce. Přesně tak. Já bych nejdřív požádal pana tajemníka, aby zdůvodnil, jestli to teď víte, nechci vás překvapovat, co se dělo od toho, od těch prvních schválení 400 000, jsme nic neudělali. Co se dělo? Jednalo se o tom, pokud si pamatuju na radě města, že se zadal soutěž a pak to narazilo na problémy, prostě vyhodil tady ten, které ty prvky neschválilo. A nakonec se o tom, že spolupráce se studenty měla být škodku na ty náplavce, které by opustilo, protože ty návrhy nebyly schválené. Ne, počkejte, vy se hlásíte.
Já bych se k tomu dodal, že jestliže tu akci chceme rozjet letošní rok, tak musíme mít v rozpočtu alokovanou tu částku, aby jsme ji vůbec mohli zahájit. A nemůžeme zahájit výběrové řízení nějakou malou soutěž bez toho, aniž bychom tu částku měli alokovat. To bychom tedy museli udělat v okamžiku, kdybychom to chtěli celé dělat příští rok, tak pak bychom to mohli mít teda v návrhu příštího rozpočtu, ale jestliže to chceme zahájit letošní rok, tak musíme mít alokované ty finanční prostředky, abychom tu akci vůbec mohli zahájit. Hlásil se pan Zoufa, pak se hlásil pan Menčík, pak se hlásila paní Márová, pak se já vás, Šantilček a Milčková, nebo ty jsem hlásil, tak to bylo. Takže pan Menčík, pan kolega byl. Takže Zoufa. Pan Menčík nám to prozradil, že už probíhají nějaké jednání z původního tady. Ne. Že probíhali. Probíhali. Neúspěšné rozhovory s tím. Kdy to bylo? To znamená, že jste pochodní notami ukázali nějaký teda, co jsou mým pochodní. Tak pochodní jsme se... Pochodní notami jsme se často nebyli schopni setkat. Tak jak jsme zvládali. Já vám to upřesním. Architekt městský Opočenský dostal za úkol vypracovat principiální návrhy toho řešení. A nejdřív, než cokoliv bude se dělat na prdol, zkusit, jaký je na to názor povodí, co může, co nemůže, co nám nepovolí. Promiňte, ale to je jako jeden z prvních bodů časového plánu, je prověření možností povodí Vltavy. No to jdeme na druhý okol. Že se vám to nepodařilo od leta roku 2021 do teďka. A zároveň na to máte postavený harmonogram, který, u kterého tvrdíte, že je nutný čerpat 600 000 na něco, co my tady ostatní vlastně nevíme v tuto chvíli, v tomto roce. Teď se nám na tohle zasedání jsme nám přinesli papír, který je na jednu způsobě popisuje na jiné hodnotě. Ale to je poprvé, co mě něco takového vidíme. Paní Márová, děkuji za komentář, paní Márová. Tak domníváme se, navyšujeme to těch 10 000, abychom pokryli celou tu soutěž. Pán Menší. To bych si chtěl jakoby pochválit na starosti, že říkala, že by to na tom zrání měla padnout shoda, že na to není žádný spěch, že to se chce, aby se to dobře projednalo. Tady to materiál je není úplně jasný teda, co se má dělat, protože tady jsou slova jako ideová studie, pak krajní architekti. A pak, jak se teďka říká, že 600 000 bude stačit, ale v poslední odstavci je napsáno, že letošní vyčlená částka bude stačit, protože odměny se budou vyplácet až v roce 2022. A navíc tady máme časový harmonogram, který je dost napjatý. Už je to v říjnu, už by měla prostě být zadání, vysokou soutěž, prosím si návrhy. A potom až v únoru je anketa mezi občany, co by vlastně chtěli. Mně přijde, že tady ten dokument je dost proti nesmělou, co říkal pan starosta, že než bychom se na to měli všichni shodnout, jak občané, tak organizace, tak zastupitelé. Co tak teoreticky chceme? A pak tady to jako zadání dát do té soutěže a tady mi to přijde ta otázka. Pane Menčíku, aby jsme mohli přijít před zastupitele, taky musíme přijít nějaký materiál. V tuhle chvíli si musíme ten materiál připravit. Bude to například zadání. K tomu patřičné související výkresy. Já v tuhle chvíli nechci se zastupitelema si sednout tabula rasa, čistý stůl a začít něco malovat. Jo. Teď tři lidi se neshodnou, na to už 15. Takže dotlačíme materiály a dopilujeme. Já myslím, že těch 6 000 teda ideovou studii, abyste vám mohli dát takový materiál, abyste viděli, co tam všechno může být. Jedna věc je sada, a druhá věc je ten výsledek práce architektů. Já rozumím, že skvěřená se chce ukázat něco. Jde o to, že my teďka víme, jestli my, a teďka myslím jako Ričice, tam chceme jenom stromečky, když to tak řeknu, nebo tam chceme skatepark, nebo tam chceme akvárium. Vlastně nevíme, co tam chceme, tak já nevím, co do té soutěže chcete dál, ale když napíšete krajní architekty, nebo ani na to, co vám píše krajní architekty, tak chápu, že to má být soutěž primárně jenom jako na zelení? Ne. Krajní architekti navrhují i menší prvky, jako je mobiliář, hřiště, cvičící prvky, pamtrek, jezírko, nevím, cokoliv. Krajní architekti nejsou jenom, že by navrhovali zelení. Tak, pan Šepl se hlásil. Ne. Ne?
Dobře, Sochor. Je, právě byl Šantruček, no, já jsem poznal Šona, poznal jsem to špatně. Fakt. No, myslel jsem, že vím z plahe, protože si právě myslím, že nejdřív by to měla být taková republika, aby se lidé vyjádřili k tomu, co si představují. Vím, že když se dá svou nejširšímu množství lidí, takže z toho vznikne milion nápadů, z kterých potom vybrat, se člověk nezachová nikomu, ale od toho myslím, že budeme na tom silní, aby se z toho vybralo to, co městu prospěje. Proto také nevidím dobře tu anketu, s čím začít jako první, aby byla příští rok, mimochodem na té druhé straně, když si všude ukáže, to je rok 2022, ne 2021. Aby to sloužilo i k náhledu na to, jaké parametry by mělo splňovat to, co dole bude postaveno a čemu to bude sloužit. Do zadávacích podmínek. Ať jsou osvojení sportovci, ať jsou osvojení diváři, ať jsou osvojení těch, kterým se to především. Samozřejmě na základě té studie potom se bude provádět nějaká realizační
dokumentace, tak aby se to, a to uvažujeme etapově, aby se tam etapově dalo skutečně realizovat ty jednotlivé tři části náplavky. Nyní tu úplnou představu nemáme, jsou to určitě nižší jednotky milionů. Tak, si tady ještě někdo má k tomu? Já to si můžu... Dobře, pan Menšík. Já teď už tam máme 400 tisíc. Nám určitě mě stačí na to, aby se mohli se zeptat občanů, zeptat se organizací a nechat si zpracovat nějaký obecný návrhy, třeba hmotný, co se tam vůbec vejde, co se tam nevejde. Tak, děkuji za komentář, pan Čebl. Mě to bohužel nedá, my se tady bavíme o záležitosti, protože máme starostku, který je začalý čtvrtý volební období a ta náplavka vypadá, jak vypadá. A bavíme se stále dokola o tom samém. Já si myslím, že se můžeme úplně jako s čistým svědomím, to můžete odložit tenhle ten projekt, nechat si svou fotku na titulní stránce na Českých novinách a nechat to na výsledek nových voleb. Tam ukážeme zřejmě to, že to možná realizovat lze, protože minimálně mít jako ten base, s čím se budeme srovnávat, 4 volební období, je asi dostatečný. Tak děkuji za komentář. Co tu ještě nějaké paměti? Já musím se normálně tady jako nesouhlasit, tak to rozhodně neodkládám. A já bych se začal opravdu dát tady voličící, co ty lidi chtějí, jaký mají potřeby po nějaké náplavce. To tady podle mě neproběhlo. Pro mě části na něco, který si plánuju. Můžu teda ještě, nechtěl jsem, ale přece jenom se na vás všechny podívat, prosím vás. Vidíte, že já osobně mám opravdu lojalitu, aby to bylo pokud možno nekonfliktní a zní spolupráce. Aby to bylo skutečně, jak říká kolega Venčí, průzkum veřejnosti, je to primární. Nechme tam tu minimální částku, jak tam je. Ale věnujme se tomu a klidně to ještě teď zapodmínkujte jakkoliv, ale věnujme se tomu, neodkládejme to do další roku. Protože do dalších voleb je rok a něco. V tuto chvíli, ač vím hladinu C, bych souhlasil s tím, že to ponechme tak, jak to je. Jestli teď vám nerozumím, já špatně slyším. Takže říkáš teda, když je na to 200 tisíc. Tak, já se ještě zeptám, jestli je teda tady k tomu nějaká diskuze. Jestliže tedy není, tak nechám hlasovat o teda té položce 36-36 revitalizace náplavky. Kdo je pro zvýšení teda téhle zde položky o 200 tisíc? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ale jste pan, pane starosto, před chvíli... Tak, prosím, dokončíme hlasování. Tak, kdo je proti navýšení o 200 tisíc? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Poprosím zaznamenat jména. A kdo se zdržel hlasování? Tak ještě kdo to proti, tady ještě hlasování. Proti, já se zaznamenám teda dovolu. Takže proti, ještě jednou, pro je 6, proti bylo teda 1, 2, 3, 4, také 6, 6, a 3 se zdrželi, zdržel pan Kocík, pan Šantrček, pan Sochal. 3, pan Sochal. Já bych chtěl závěrečně proklamovat, já nejsem proti tomu, aby se připojilo z náplavku, já jsem proto, aby se náplavka nějakým způsobem konečně dala do pořádku. A my to musíme znat nějaký podklady, které jsou relevantní, a musíme vidět, proč se rozhodujeme, musíme se rozhodovat na základě něčeho jeho státního. Děkuji. Tak, takže nyní jsme prošli tedy všechny ty položky, jak tedy výdajovou stránku, teda příjmovou stránku, tak i výdajovou stránku toho rozpočtového opatření. A ještě teda musíme tady hlasovat do rezervy rozpočtu, to je ta položka 61-71. A její zvýšení o 3 646 960 Kč. Ono jsme nechtěli těch 200 tisíc, takže se nám to zvyšuje na 3 800 000. Pardon. Takže, kdo je tedy pro přijetí té
rezervy rozpočtu ve výši 3 846 960 Kč, takže jde pro. Všichni? 14. Ne? 14. 14. Proti? No. Nikdo? Zdržel se? Tak dva, takže ne 14. Takže je to 13. Pro. 13, 0, 2. 0, 2, 2, 1, 2. Tak, takže já se teď dovolím přečíst to usnesení, tedy, že zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4/2021 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 116 387 160 Kč a celkovými příjmy ve výši 116 387 160 Kč, včetně zapojení zůstatků v roku 2020. A budou tam doplněny tedy ta jednotlivá hlasování. To bude předtím jako procesní. To je... A bude to jako procesní. To bude jako procesní předtím, už jste to tak dělali několikrát. Takže si schválíme teď, tak budeme hlasovat o tom, že jsme hlasovali o těch všech jednotlivých položkách. Teď je to závěrečné hlasování. V podstatě jo? Bude se to o tom skládat, nebo no, bude se toho, co se odhlasovalo. Takže kde je tedy? Pro? Tady to usnesení. 15, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Tak, přistoupíme k dalšímu bodu a dalším bodem je zpráva z kontrolního výboru, který zasedal dne 30. srpna roku 2021. A já poprosím panu předsedu, prosím klid, a poprosím panu předsedu kontrolního výboru, aby nás seznámil se s kontrolní výbor, který vzal pan místostarosta, se slyšel v pondělí 30.8. Na programu jednání kontrolního výboru jsme měli kontrolu usnesení zastupitelstva města a kontrolu usnesení rady města. Tabulky jste všichni dostali, jak bylo slíbeno a jak běží stál dál. Zápis máte taktéž, tak spíš nechám prostor pro nějaké reakce či doplnění. Takže otvírám diskuzi tady k tomu bodu. Pan Šebl. Já prosím, jako člen kontrolního výboru jsem byl u toho, že jsme řešili i usnesení rady města, které říká, že rada města se seznámila a souhlasí se změněním dokumentů k architektonické soutěži a pověřuje starostu města k zahájení vyjednávání s ateliérem vítězným, který obsadil první místo v soutěži. A dále pověřuje starostu města přípravu rozpočtového opatření pro následující jednání zastupitelstva města. Já jsem v rámci toho jednání vznesl dotaz, jestli se teda to rozpočtové opatření připravuje. Pan Rejko jako člen rady mi reagoval tak, že v rozpočtovém opatření to bude. A já jsem v rozpočtovém opatření nic k architektonické soutěži a návazných krocích nenašel, takže bych jenom chtěl tohle nějakým způsobem si tady narovnat, jestli to teda v jaký fázi to je, ale jestli to teda můžeme považovat za to, že to pokračuje, že to je zatím nesplněný bod teda. A proč komu nedošlo teda do té lhůtě, jak si to hledá naplánoval? V tuto chvíli je stav následující. S prvním vítězem soutěže se jedná, jsme na nějakém stavu jednání, jednali jsme s druhým. A považoval bych to za bod zatím nesplněný, protože nedošli jsme zatím, to uzavřeno. Ano, samozřejmě. S druhým i s třetím. To je jako standardní postup, který... No, jedná se, dotazujeme se, ptáme se, protože každý ten architektonický návrh by například, mimo jiné, obsahoval třeba i potenciální doplnění, co bychom si přáli, třeba někdo by nechtěl věžičku, někdo by chtěl věžičku. Takže v tuhle chvíli ty jednání jsou otevřený, s třetím se zatím nejednalo, protože nějaká situace s prázdninama nejsme, nepostýkáme. Dáme na ty termíny, řídí to ateliér pana Kovačeviče, takže v tuhle chvíli já tu věc mám vysplněnou, protože nemám vyjednávat.
Tak, jestli jsou tady k tomu nějaké další připomínky, nebo nějaké další připomínky ke zprávě kontrolního výboru? Jestli tomu tak není, tak tedy poprosím, přečtu tedy nejdřív usnesení číslo 3/19/2021, že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 30. srpna 2021, kde pro přijetí tohoto usnesení 15, nikdo tedy není proti a nikdo se nezdržel. Další bodem je opět zpráva výboru, tentokrát je to zpráva finančního výboru, který se konal 6. září tohoto roku a seznámí nás s jeho obsahem paní předsedkyně. Tak, děkuji. Já už jsem tady dva body uváděla, které jsme na předchozím jednání finančního výboru projednávali. Dalšími body nebo dalšími tématy, kterými jsme se na finančním výboru zabývali, je podnět, který vznešel tady zastupitelstvo, a to aktualizace privatizačních pravidel. My jsme si pozvali i pana tajemníka, který nám k tomu, které celé té historii vlastně privatizace majetku Vrbčic sdělil, jak to bylo, jak to vzniklo. Víceméně jsme konstatovali, že ta privatizační pravidla, která byla založena někdy už v roce 2011, tak že už současově překonána a že vlastně město víceméně nemá žádný majetek nebo toto pouze jednotky nějakých případů, které přicházely do úvahy. A proto my jako finanční výbor jsme doporučili zastupitelstvu, aby platnost těchto privatizačních pravidel, která jsou založena usnesením zastupitelstva města z roku 2011, ukončilo, a to z důvodu toho, že už jsou tady časově překonány. A pak, když se vyskytlo nějaké případy na žádosti kontroly majetku, tak aby se tak stalo nějaké soutěži a za vyřízení. To je teda jeden bod. A dalším bodem, nebo dalším tématem, palčivým bylo nájemné v městských bytech. Jak už jsme tady několikrát diskutovali, tak to nájemné se platí ve stejné výši už více než 10 let. A na finančním výboru jsme se domluvili, že doporučíme radě města, aby na svém příjmovém zasedání přijala takové rozhodnutí, kterým by nájemné základní sazbu nájemného městských bytů zvýšila o 10% a aby o tomto zvýšení neprodleně informovala těch, které se dotýká, tedy obyvatele těchto nebo nájemce v těchto bytech. My jsme mluvili i o tom, že je tady celá řada pohledávek, které se ukázaly těmi nedobytnými, a proto jsme také chtěli doporučit zastupitelstvu, aby tyto nedobytné pohledávky vyrozhodlo, aby schválilo tyto nedobytné pohledávky odepsat. Kromě toho jsme se bavili o tom, jaká jsou kritéria pro přidělování bytů, a těmi kritérii neexistuje jako žádný dokument, ale těmi kritérii jsou především sociální situace žadatelů a zájem města nebo veřejný zájem města, například přidělení učitelů nebo nějaké veřejné osobě. A tito zájemci, kteří jsou v pořadí, tak jsou požádání, aby svůj případný pokračující zájem zprzovali na 6měsíční bázi. To je asi tak zhruba všechno. Myslím, že pak to chce doplnit. Tak když to jsou zvědomovat i rozpočtem jeho čerpání a to jsou hodnotíčné předělání, co tady prodali, ten první. A to, co jste se tam dohodli, je, že bychom chtěli požádat zastupitelstvo města, aby zrušilo to ustanovení těch privatizací, aby to bylo hodnotící pro jakýkoliv další zájemce, aby v případě rekomendovalo, že jakýkoliv další majetek se bude prodávat v soutěži a za ceny
Děkuji za doplnění. A ještě k tomu někdo nějaký komentář nebo připomínku? Pan Šedl a pak paní Žašková. Já bych měl tím prevencím pravidlům. Já jsem vlastně opakovaně vystupoval na zastupitelstvech s tím, že se mi zdá, že ty ceny, které prostě byly určeny těmi prevencími pravidly, takže jsou poněkud za zenitem. A až na opakovanou urgenci se teda ukázalo, že to skutečně časem sešlo. Což je jako nějaká ušlá příležitost a škoda jí. Děkuji za komentář, paní Bereštová. Já jsem se jenom chtěla Zuzky zeptat, možná, že už jsme si to tady někde řekla, já jsem to jenom zapomněla, ale jenom ty nedobytné pohledávky, které navrhujete, aby se podepsaly, v čem spočívají a jaká je to částka? Jaká je to částka, to ti zvolně neřeknu. Jsou to zkrátka maximálně 10 000 částek a někteří zemřeli nebo zmizeli neznámá. Takže prostě vezmeme to velmi jednoduše, jsou to neaktivní nájemci a hledáte třeba starší více než půl roku. Určitě u nás to bylo. Ale daleko starší, jsou daleko starší a nebydlí tady. Okay. Co na zadě pohovat, tady jsme tak už k tomu kroku minulosti přistupovalo, že to nedobytný pohledávky byly nějakým rozhodnutím zastupitelstva města. Nicméně, jestli jsme se někdy jako pokoušeli ty peníze. U několika případů se ujednalo, minimálně se pokoušíme dostat na prostě tam exekuce na nějak prostě bez výsledky, ale jako by nic nemá. Pan Venčík? Já jsem si chtěl dotknout to samé, jestli co znamená pro nás nedobytná pohledávka. Jestli to znamená, že jako jestli nejsme schopni zavolat, nebo jestli přidáváme nějaký externí peníze, nebo přidáváme na exekuce. Jeden případ řešil exekutor naprosto bezmyslně, je to pan Jér, nebudu jmenovat to jméno, a další jsou takový lidi, kteří v životě prostě nedávají to ani exekutorovi, protože víme, že v životě z nich nikdo nic nedostane, třeba pohledávka 10 000 a člověk neznámo kde. Tak já bych tomu taky něco měl, čili tak zaprvé ty pohledávky, které jsme předali, před 15 lety. Bylo jich hodně a už jsme některý byli odepsaní, jestli se nemýlím. Některý byli odepsaní. Pak samozřejmě se generovaly další dluhy, ale tam jsme zvolili mechanismus, že jsme se vedli do režimu smluv, bytových smluv, do režimu ubytovacích smluv. Takže jsme měli vůbec tu možnost je vyhodit, jak se říká, až neplatí. Většina těch lidí, bez rozdílu, jestli to byli Romové, Češi nebo kdokoliv, Maďaři, odešli do Kanady, do Anglie, do Kladna, Chalva a Janova. Odešli prostě. Když potom se vrátili, už byly některé budovy zbourané, ale ty dluhy tady byly. Dokonce jsme i byli tak přízniví, že když ty lidi požádali jsme je, že jestli by radši sami odešli, že započneme tyhle ty řeči. Oni skutečně odešli celkem. Bylo tady asi něco lehce před 300 lidí těchto problematických a odešli. Bylo jich tady 52. V současné době, jak říká tajemník, jsme zaprvé v režimu ubytovacích smluv, že je můžeme kdykoliv vyhodit z bytu. A za druhé hlídáme si tu výšku nájmu, čímž já neříkám vůbec nic proti tomu, je to správné, kdyby se o 10% zvýšilo. Tak, jako za ten komentář, pan Menší. Pokud jenom říct, jestli to je zhruba 300 tisíc, tak když naše do toho vypsat, že máme ty pohledávky šly z peněží za nějaké zlomitní ceny a pro město získat spolu jen k tomu 10-15%. Myslím, že to určitě můžeme prověřit, ale myslím, že i taková částka to není. A možná ještě jako dobrý, možná by bylo třeba nastavit nějaký vědomostná pravidla, co to by umožnilo takhle se narodit tou pohledávku. Takže bych pane tady to chtěl jako podezřívat, ale pak dá se i v současné době se nebude závisí na hodu tady, kdo něco označí za odbytnou nebo odbytnou pohledávku, což svádí jako nějaký, je to zbytečný, jo. Bylo by třeba mít nějaký pevný pravidlo, jak se to vymáhá, po jaký době, když to nebude vymožitelný, jestli to nakládá. Já bych jenom chtěla říct, že spousta těch pohledávek, které jsou třeba hlášený, že je náš
těm P90 na úřadu, ale my opravdu fakticky nevíme, kdo jsou, a ty pohledávky rozhodně nejsou u roku nebo rok starý. To jsou pohledávky, já nevím, 6-7 let, ty další. Takže to vám nikdo nekoupí ani takovouhle pohledávku. To byste si dělal. Tak, děkuju za ty komentáře. Jsou tomu ještě nějaké komentáře? Jestliže k tomu tedy žádné komentáře nejsou, tak přečtu návrh příslušného usnesení a nechám o něm hlasovat. Takže usnesení číslo 4/19/2021. Jo, děkujeme za upozornění. A prosím, co za zákon? Já ho přeslou nevidím. Tak my vydržíme. Jestli teda ještě můžu být, tak asi by tam bylo doprovodné usnesení zastupitelstvo města Ruší všechny dosavadní privatizační pravidla. No já nevím teda, jestli to dávat tady do toho, anebo jestli se to má napísat na příští zastupitelstvo, protože tam je jedna, která výbor doporučuje zrušit usnesení a posunout privatizační pravidla. Dále je tam navýšení základní sazby teda nájemného. To je na kompetenci rady. A to schválení nedobytných dluhů. To je myslím, že to potřeba připravit ještě, že to neskrání. Takže já jestli bych sem poprosil, tak bych sem jak teda to vypořádání se s těmi nedobytnými dluhy, tak i se zrušením těch privatizačních pravidel nechal panem tajemníkem teda připravit na příští zastupitelstvo, aby jsme tam o tom teda hlasovali. Je to možný. Jako aby to byly samostatné body jedna, přesně tak. Tak, pan Kusík se nám vrátil, takže usnesení číslo 4/19/2021 z 19. jednání zasedání zastupitelstva města Ryčice nad Vltavou zní: zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 6. září 2021. Kde je to přijetí tohoto usnesení? Neznám termín příštího zastupitelstva. Prosince. Hlasujeme, jestli zastupitelstvo města dáme na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 6.9.2021. To není bodem jednání, teď se vyjadřujeme k té zprávě. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14. Kdo je proti tomuto usnesení? Kdo se zdržel? Jeden. Poslouchal jsem návrhu komise, aby dopsala ten text. Tak, takže bylo schválený ten protinávrh usnesení, tím pádem o tom původním usnesení nemusíme hlasovat. Tak, nyní se dostáváme k bodu číslo 5, zpráva místostarosti, Tak, dostali jste k tomu materiál, který vám ukazuje tedy, jak je to s nějakými žádostmi o dotace, které běží v současné době. Máme jednu přidělenou dotaci, což je oprava komunikace u kolonie z Ministerstva místního rozvoje. Jak jsem říkal, ta dotace je tedy přidělená. Máte tady napsáno, že běží výběrové řízení. To výběrové řízení již proběhlo. Výběrová komise vybrala tedy nejvýhodnější nabídku. Omlouvám se za ten rozpočet, ten je tam asi jiný, byla ta vysoutěžená cena, tohle to byla ta původně rozpočtovaná cena. Myslím, že tady by to 300 tisíc. Tak. V současné době teda dojde k uzavření smlouvy s vydaným zhotovitelem a potom přistoupíme k předání staveniště a potom dojde k následné realizaci. Tak. Podané v současné době oficiálně podané žádosti je stále ta žádost týkající se vlastně modernizace městského rozhlasu v rámci protipovodňových opatření pro město Lipčice nad Vltavou. Tam je žádost podána a čeká se na vyhodnocení, které by mělo být někdy v jarních měsících. Dále jsou tam připravované dotace nebo připravované žádosti o dotace. Jedna z nich, bylo to i tématem toho minulého zastupitelstva, je příprava rekonstrukce městského sportovního areálu v Letkách, kdy v současné době tedy probíhá zpracování projektové dokumentace tak, aby mohla být podána žádost. Byl předpoklad, že se zúčastníme tady toho programu číslo 162-52. Bohužel se ukazuje, že ty přípravné práce jsou složitější a že do toho budeme se zasáhnout větší množství dotčených orgánů, takže v nejvyšší pravděpodobností nestihneme podat tohle v tom kole toho programu a budeme usilovat o další kolo, které mělo být zase následně vypsáno. A věřím, že se nám teda podaří to mít všechno připravené, tak aby jsme se zase do toho malého okna, kdy jsou ty dotace otevírány, aby jsme se do něj dostali a mohli tady tu dotaci žádat. Další, jaký dotační nebo žádost o dotační titul je připravována, je revitalizace sídliště Sahara, to je tedy ze Státního fondu podpory investic. V současné době se připravuje žádost, součástí té žádosti je i zapojení veřejnosti, takže nějaká participace veřejnosti. V rámci tohoto je v současné době připravována anketa, která by měla být rozeslána tedy do všech domácností, jak staré, tak nové Sahary, abychom od občanů získali tedy informaci, co považují za nejpalčivější problémy a co by se tam především mělo řešit. A i na základě této ankety a následně i veřejného setkání přímo v prostoru sídliště by mělo tedy dojít ke zpracování projektové dokumentace k té žádosti a následné tedy podání té žádosti, která, jak vidíte, může mít částku maximálně 6 milionů a ta dotace zahrnuje 50%. Pak jsou tam dotační tituly, které jsou v plánu a nejsou zcela aktuální, protože ta realizace neproběhne asi v nejbližších, řekněme třeba měsících, nebo to podání v nejbližších úplně měsících. Jednou záležitostí je samozřejmě hledání možných dotačních titulů na rekonstrukci čísla popisného 54, to je vlastně nad školní jídelnou, kde by měly vzniknout 4 družiny. Takže v současné době máme k tomu projektovou dokumentaci, jsme jakoby připraveni, když bude vypsaný možný dotační titul, ať by to mohlo být od MŠMT nebo od Ministerstva financí, tak jsme připraveni potom tu žádost podat. Nějakým způsobem postupuje příprava dotace v rámci sportovní haly, tam ta situace je v současné době komplikovaná, protože je tam zastaveno vlastně to řízení. Máme hotovou dokumentaci k územního rozhodnutí, došlo k nějakým odvoláním k rozhodnutí kraje a v současné době teda je to stavební řízení pozastavené. Následné, jak to budeme řešit, tak je svolána schůzka mezi zástupci města Sokolem a projektantem té studie nebo
udělat dokumentaci této územního rozhodnutí a následně budeme rozhodovat, jak postupovat dál. Další, co tady máte, tak je možnost výsadby stojů na stezce v Letkách nebo nad těmi Moráněmi, kde bychom mohli asi usilovat o tenhle dotační titul, který je vlastně průběžný až do roku 2023. A co tady nemám poznamenané, tak je samozřejmě, že sledujeme i možné dotační tituly na to, co by se týkalo výstavby městského domu na náměstí, rekonstrukce té křižovatky a adaptace městského úřadu. Takže jaké jsou k tomu komentáře připomínky? Pan Menšík a pak pan Šáv. Já bych do pár dotací bych vám doporučil podívat se zase na Hradce ČES, oranžové hřiště, které musí být finance jak na vznik nových, tak hlavně na rekonstrukci už stávajících oranžových hřiště. Tady je určitých oranžové hřiště máme, takže kdo tam chodí, tak asi ví, že ty rekonstrukci si zasloužou. Takže to je jedna. A druhá, teď budu mluvit za hasiče, samozřejmě v lednu se budou pravděpodobně otvírat zase možnost podat žádosti na ministerstvu vnitra na rekonstrukci hasičárny plus na pořízení nové cisterny. Jsou to všechno dotační tituly, kde jsou pořadníky, kde čím dále tam čekáte jako pořadníku, tím dostáváte se každý rok nějaký vody navíc. To znamená, není pravděpodobně, že byste dostali toho vnitra prvního, třeba třetí, čtvrtý, to znamená, dřív se tam zapojíme a budeme jako pořadníku tím lépe. Já v této souvislosti bych se poprosil tady pana starostu, jestli by k tomu mohl tedy zaseči svolat v nějakém blízkém časovém horizontu, třeba v celému září a říct na teda společnou schůzku, kdy se správu majetku, abychom si řekli, jaké ty práce jsou potřebné na rekonstrukci hasičárny, co by to obnášelo, jestli je potřeba zpracovat projektovou dokumentaci a tak dále, abychom zase byli připraveni na tu dotaci někdy do ledna. To samé se týká teda nějaké potřebnosti té systémy, abychom to dělali. Ano, takže bude na vás. Tak, pan Šendl. Já jsem rád, že se začíná zužitkovávat ten čas, který vlastně jako, nebo to prodlení, který vzniká vlastně z revitalizací na sídlišti Sahradu, tak to ještě, který není ani tak způsobený samozřejmě na straně města, a že se ten apel začíná teda nějakým způsobem promítat do toho finálního řešení, určitě bude tu prospěchu té celé věci a díky za ten lepší postup. Tak, děkuji. Tak, ještě někdo další? Tak, jestli nejsou tedy žádné připomínky tady k tomu, tak přečtu usnesení číslo 5, domene 19/2021. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci místostarosty o dotací. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Všichni 15. Všech 15, nikdo tedy nebyl proti a nikdo se nezdržel. Nyní přistupujeme k bodu číslo 6 a tím je strategický plán. Tady v tom případě poprosím tedy pana starostu, aby nás seznámil s těmi materiály, které nám byly předloženy a co se odehrávalo z toho posledního zastupitelstva, kde byla tato věc také projednávána. Tak děkuji. Na posledním zastupitelstvu byl definován úkol, který se transformoval do usnesení rady a rada se shodla, že jmenuje strategickou komisi rady města ve složení Bartoš bez titulu, mluvám se, Bartoš, Penížek, Kosík, Chrtová, Nehasilová. A bere na vědomí, rada teda konstatovala mimo toto, že bere na vědomí koncept akčního plánu za rok 2021-2022. Já jsem bezprostředně po tomto rozhodnutí jsem napsal e-mail všem tedy nominovaným členům teda už komise strategické s tím, že jim navrhuju, aby si zvolili termín schůzky po nějakém poměrně dalším vyprávění jsme se shodli, že nejsme schopni se sejít dříve než 29.9.21 v 18 hodin. A připravil jsem proto materiály, které jsem samozřejmě, jak se přednesl, nechal schválit v radě, ale aby tento materiál měl hodnotu, tak musí projít právě tou novou strategickou komisí, musí být podepsán a potom bude přednesen 15. prosince zastupitelstvu města. Takže to je za mě všechno zatím.
Vaše dotazy? Já teda jenom nemohu nereagovat na to, že dostáváme materiál, že se dnešní projednala strategická komise. To koncept, takže. Ale ten koncept bych očekávala, že právě bude vytvářet ta strategická komise, protože jsou to ti, kteří pracovali v rámci komise na tvorbě strategického plánu. Takže jsou to lidé, kteří vědí, jaká je struktura strategického plánu, jaká je struktura akčního plánu. Měli mít, v podstatě ta komise mě překvapuje, že vůbec vzniká až vlastně ke konci volebního období, jak to, že ji nemáme od začátku. Ti lidé měli se scházet a pracovat na tom čerpání a plnění akčního plánu celou dobu a nemuselo se to hodit na poslední chvíli. Možná jsme Omlouvám se, že teda koncept je dříve než vlastní výstup. Souhlasím s tím, co říkáte, jsou druhou částí. Jinak to prostě není to tak. Já to nemůžu nějak vysvětlit, protože do určité doby, to znamená před dvěma lety, ještě ty původní, které tam jsou tam opětovně, jsme pracovali. A nechci se vyplovat na koronavirus, ale tím to zase, pak už jsme nepracovali. A navíc, jestli teda to si kolegové ještě uvědomují, že je to plnění akčního plánu 2019-2020 a dostáváme ho na konci roku 2021, kdy už máme pomalu se koukat na to, jak se plní akční plán 2021-2022, který máme jako další dokument dneska k náhledu, takže v podstatě my bychom se měli začít chystat na to, že začneme přemýšlet nad akčním plánem 2023-2024. Takže jsme v pěkném skluzu. Určitě se vám musíme švihnout, ale já bych na to řekl jednu věc pro ostatní zastupitele, co je vlastně obsahem toho, o čem se bavíme. První jsou strategické investice, druhá věc jsou realizované a navržené a schválené investice, které jakoby partikulárně nebo parciálně doplňují větší cíle. A samozřejmě jako si organizační položkou jsou tam projekty a studie. Jo. Čili v některých strategických věcech jsme pokročili, v některých jednotlivých investicích víceméně jsme, pokud byly proto technické podmínky, že se vysoutěžilo, realizovalo, tak to máme splněno. A studie, prostě počkejte si na ten materiál, já teď nemůžu, jak říkala paní Tětka, já jsem jako, opravdu jsem tady našim kolegům zoufale se bránil, abych se k tomu dneska vyjadřoval, protože nechci předvídat. No. Tak, paní Tětka, já teda musím reagovat na to, co jste tady zmínil, členění toho akčního plánu na strategické aktivity a projekty, poté provozní investice a studie a projekty. A očekávala bych, že strategická aktivita a projekt, který má nějaký význam, a tuším, že ve strategickém plánu se stanovala určitá váha a priorita těm projektům, takže v těch strategických aktivitách budou ty projekty, které dostaly to nejvyšší ohodnocení. A z těch 14 položek, jestli jsme to spočítali správně, se v jednom projektu nepokračuje, což je byty ve veřejných místech městského úřadu. A ostatní jsou v podstatě bez jakých nějakých měřitelných výstupů. A jediné, v čem se jaksi dá říct, že se hmatatelně pokračuje územní plán, ale to plyne trošku z toho, že ještě do nedávna jsme byli povinni honem rychle pořídit nový územní plán, takže tam nám nic jiného nezbývalo. Ale jinak ten pohled na plnění toho akčního plánu 2019-2020 je z mého pohledu asi možná mých kolegů poněkud tristní, protože v podstatě tady nevidíme žádný výstup, že by se něco splnilo. Paní Žirko, odpovím, nechme to na zpracování té komise, jo, která to přednese. Já skutečně dneska nemám chuť vysvětlovat něco, k čemu nemám mandát. Já jsem člen komise, takže starosta města. Jsem starosta města, ale nemám to schválení těmi členy komise. Já bych to... Tak, protože se mnou. O tom nesplnění těch bodů, o kterých mohlo zela Petra, tak je v tom vidím také. A vidím to vlastně velmi jednoduše, že pokud srovnáme akční plán roku 2019 až 2020,
a podíváme se na koncept plánu 21-22, tak v těch strategických položkách najdeme úplně stejné investiční akce. To znamená vlastně, po dvou letech se dál usilovně pracuje na tom, co již mělo být splněno. A to je fakt, to je prostě předložený koncept a to je stav těch jednotlivých věcí. Takže je tam druhá část, tak nějaké provozní investice, které se dělají, jsou to často nějaké opravy a podobně to, co se vlastně musí dělat, OK, to splněno je. Ale ty strategické věci, které jsou právě výnosné pro ten strategický plán a vůbec pro rozvoj toho města, splněné nejsou. Já navrhnu určitě nějaké protiusnesení, které vlastně tohleto bude nějakým způsobem ten náhled na to, jak se strategický plán z naší strany ten pohled, tak se do něho jako promítá a nějak to zaznamená. Takže teď už váš názor, já si naopak myslím, že spoustu těch věcí, co v tom strategickém plánu bylo a v akčním plánu na ty předchozí roky, takže se daří plnit a minimálně ty práce na to nějakým způsobem pokračují. Práce pokračují, to tam vidíme, v tom zelenu, dokončenost tam není. To... Tak, je tady nějaký další komentář nebo připomínka? Na menší. Taky návrh na tady usnesení. Tak, takže, jestliže teda není žádná další diskuze, tak tady máme tedy návrh usnesení, který zní, číslo 6/19, zastupitelstvo města bere na vědomí postup při plnění strategického plánu a koncept akčního plánu pro rok 2021 a 2022. Já se zeptám, jestli existují nějaké protinávrhy. Ještě jenom připomenu, že bere na vědomí koncept, nikoli plnění. Jo? Fajn. Tak, jsou nějaké protinávrhy. A může pan Šebrot první protinávrh? Je poměrně dlouhý. Budu ho muset číst. Teda pak návrhové komisi. Nejdřív ho přečtu celistvě a pak ho budu číst ještě pomalej, nebo poprvé ho budu číst velice pomalej a pak ještě více pomalej. Zastupitelstvo města se seznámilo s konceptem vyhodnocení plnění akčního plánu 2019-2020 a bere s výhradami na vědomí postup při plnění strategického plánu. Zastupitelstvo města konstatuje, že vyhodnocení plnění akčního plánu neprovedla strategická komise a dále, že v rámci akcí označených souhrnně jako strategické aktivity a projekty nebyla dokončena ani jediná ze 14 naplánovaných investičních akcí. V rámci předloženého konceptu akčního plánu na rok 2021 a 2022 pak zastupitelstvo města ukládá strategické komisi, aby k jednotlivým akcím doplnila prioritu akce, předpokládanou finanční náročnost, odpovědnou osobu, indikátory pro ověření plnění a aby došlo ke sjednocení terminologie i názvu záměru, tak jak je uvádí schválený strategický plán. Tak, děkuji za tento protinávrh. Je tady další protinávrh? Pan Menší. Tak, já bych tam protinávrh, který je jednodušší na pochopení celého toho, že přivýrází současného návrhu usnesení za jménem inženýr KŠV za Nejasilová dává tečku, to znamená, plénuje a bere na vědomí koncept akčního plánu. Teď jsem se v tom ztratil. Vy jste to může... Celé návrh usnesení také je navržené. Ano, ale to tam není. Ale návrh usnesení není žádný, není nic paní Nehasilovou. Tam je to schválení rady města. To je to černý. Myslíte, usnesení rada města jmenuje? Ano. Takže vy chcete, tedy... Zachováme rada města jmenuje až po té Zadehasilová a zapráváme tečku. To znamená, odstraňujeme část o vzrchy na vědomí konceptačního plánu, nebo nevíme vlastně, kdo koncept připravil, tak z nějakých podkladech a nechci upolovat strategickou komisi před tím, jestli se jde, že bude mít nějaký závazný koncept. Je super, že máte, jestli jste to připravili, pane starosto, že máte nějaké podklady, ale jste jenom člen komise, toto vaše podklady, to se bude nějaký tak. Takže dobře, takže prosím přečtěte ten váš protinávrh usnesení. Rada města jmenuje strategickou komisi. To není ale na zastupitelstvu tady. To už je odsouhlasení. To je vy máte tu informaci. Takže chcete říct, že teda zastupitelstvo města bere na vědomí, že rada města jmenovala? Ano. Taky jsem mluvánočný špatný řádek. Takže bere na vědomí. Ano.
na vědomí, že rada města jmenovala strategickou komisi ve složení Bartoš, Peníže, Kosík, Chyptová, Nehasilová. Tečka. Tak. Už jsme můžeme se řešit, že komise možná být nejlepší umáhat. Nesmíte mluvat, neslyšíme. Já si to musím říct, já se umlouvám, že jsem pravdu máme usnesení letečka, tak jsem musím tady na to je usnesení rady města, pravdu, to je informační. Takže jenom bych odstranil poslední větu. Prosím, že to zvolal. Připravení zastupitelstvo města bere na vědomí postup při plnění strategického plánu a koncept akčního plánu pro roky 2021 a 2022. Všem se omlouvám, to znamená můj zastupitelstvo města bere na vědomí postup při plnění strategického plánu. Ano. Pro tečka. Plánu. To znamená, vynecháváme koncept akčního plánu pro roky 2021 a 2022. Dobře. Tak, takže jdeme odzadu, to znamená, že nyní budeme hlasovat pro ten druhý protinávrh, který zní zastupitelstvo města bere na vědomí postup při plnění strategického plánu. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 je pro, kdo je proti? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, já si zapíšu. Tak, takže byl přijatý. Kdo se zdržel ještě, jo? Ještě jenom, kdo se zdržel. Táčko. Táčko, táčko, jsou tady. Tak, takže byl přijatý druhý protinávrh a nemusíme hlasovat tedy o prvním protinávrhu a původním návrhu usnesení. Tak, nyní se dostáváme k bodu číslo 7 a to je bod různé, takže odpovídám. Jenom svoje usnesení chci dodat. To mám určitě návrhu. To bude návrhu. To ty určitě mám. To bude určitě mám. Tak. Pane, až ty návrhu a komisi vyškrtne ty roky, teda se tomu návrhu, jo? Co bylo hlasovat. Okay. I přípravě stačí škrtnout ty roky. Tak. Takže, jak jsem řekl, otvírám bod číslo 7 různé a otvírám k tomu tedy diskuzi. Pan Soukal. Proto musíme to celou bakát. Ano, omlouvám se,
architektem Hlaváčkem i Okočenským. A dodávám tady ty dokumenty, za to se omlouvám. Je to moje tým, v podstatě má to tu realizovanou, ví, co se stalo, co otevírá. A tady to jsem oslovil, která má v podstatě angažovaná, protože jste jim vypsali na semestr, letní semestr 2021 a vypsali jste jim na dátu 3.7. Ta finální verze byla pak podepsaná možná takhle 23.7. To je možné. Protože tam se měnily záležitosti, které se týkaly toho umístění, které původně bylo plánováno na náhradce. No tak, když to jste jim pracovali? Jak jste jim dali to zadání? Já vám ty dokumenty k tomu zadání vydám, jakým způsobem to zadání bylo upraveno. Tak, pan, jestli k tomu nemá nikdo ze zastupitelů, tak pan Schoenfeld. Já jenom k tomuhle poznámku, že je pozoruhodný, že zastupitelé dostanou dokumenty po té, co proběhne slavnostní zahájení. To opravdu je postup, který je inovativní a gratuluju k němu. Ale to jsem nechtěl říct, já jsem se chtěl zeptat, zda začalo bourání toho domu na náměstí. Nezačalo bourání domu na náměstí, došlo pouze k odstranění té garáže z důvodu toho, že na tom sousedním objektu se bude dělat nová fasáda. Je to tak? Je to tak. Co se tam bude dělat? Nová fasáda. Ano, pan Menšík a pak paní Belešková. Tak já bych si úzkem přešel od fasády nového domu na otázku ordinací lékařů, učící, pana ginekologa a zubaře, pan starosta, jestli to jsou pro nějaké jednání. Já bych si dovolil, pane kolego, ještě než odběhneme od tématu, říct, že musím zaznít, že se na nás obrátila majitelka toho objektu na náměstí, bývalý dne Ačko, paní Bolivová, tak teď on její dcera, paní Čeková, s tím, že urychleně potřebují teda ještě v době jaksi vhodné zhotovení fasády to s tím započít. Takže protože tomu vadila ta garáž, tak jsme tu věc předali na stavební úřad, vyřídili jsme to a dneska se ta garáž teda strhla, odstranila se a zabezpečila se. Tohle je tak. Takže jsme prostě se snažili to být, jinak ta barák nikdo nešahá, to je samozřejmě mimo a nemá to žádnou logiku. Co se týká ordinací lékařů, tak ke mně se tady ta záležitost bohužel dostala až jak jinak z Facebooku. Takže jsem se tam dověděl, ptali se občané, když si čtou inzeráty o prodeji toho objektu, nebo části toho objektu, co teda si o tom mám myslet, nebo co si oni o tom mají myslet. A já jsem se teda bezprostředně obrátil na pana doktora Nekulu, s tím, že pan doktor vytrvale teda vzdoroval, zaučená byla ordinace, tam se nikdo nedostal, já teda jsem se tam nedostal. Nicméně zkrátím to, že po asi zhruba týdnu nebo 10 dnech se mi podařilo hned po ránu se s panem doktorem spojit. On mi teda vysvětlil, že říkal naprosto to, co lednici jeho nevím, že už je ve věku důchodové, 2 roky přetahuje a že končí. Já jsem ho požádal o jednání, ale současně ještě dříve, než jsem se s ním spojil, tak v určitý bezradnosti jsem mu nechal napsat podatelný dopis, aby v této věci se urychleně s námi teda na městě spojil z toho důvodu, že bych rád tyhle ty věci vysvětlil a zvolil nějakou strategii společnou, jak zajistit dostupnou lékařskou péči. Protože tam se nachází i ordinace gynekologa. A teď to řeknu, on mi vlastně zavolal zřejmě na základě toho dopisu. Sice proběhly tam nějaké věci, ale já jsem ho požádal, a to je to důležité, že aby naformuloval nějakým způsobem stanovisko nebo informaci pro nás, pro město, jak dále hodlá teda pokračovat s provozem této ordinace. A něco jsem mu tam ještě doporučil, tak jako z hlediska takové té, řekl bych, jako etiky, protože on najednou nikomu nic neřekl a zarazil dveře. Aby se vyjádřil, aby napsal pro obyvatelstvo nějakou druhou zprávu, jednu pro nás, druhou pro obyvatelé. Následně jsem za 2 dny obdržel e-mail
kde mi napsal, dne 1. listopadu 2021 bude ukončen provoz mé ordinace. Takže to byla pro mě informace nedostatečná, já jsem pátral dál. A stále jsem teda trval na tom, aby jsme se sešli a situaci řešili. Spojil jsem se potom v určitých kapotách s panem doktorem Kvapilem, který byl zrovna na dovolené svou okolností. Ten mě oznámil, že je velmi překvapen, neboť tuto informaci se dověděl stejně jako já ze sociální sítě, protože má tady určitou klientelu, nebo možná pacienty bych řekl spíše, tak je tím, jak on se vyjádřil, dotčen nebo tak trošku poškozen. A z hlediska etiky lékaře on nemůže, takže jsme se shodli, že za první, že se sejdeme, to by mělo nastat pravděpodobně příští týdnu ta schůzka, protože závisí to na tom, já jsem trval na schůzce jak s panem doktorem Zubařem, tak s panem doktorem gynekologem. A s tím, že jsme se shodli, že já nemám na pana doktora Vekulu vliv, nicméně on údajně ano, došlo k jednání těchto dvou pánů doktorů, s tím, že teda mi to okamžitě, a to včera, pan doktor Klapov zatelefonoval, že došlo k předběžné shodě, že budou intenzivně pracovat na tom, aby provoz obou ordinací byl zachován. Je to samozřejmě zatím řeč, protože my víme, že sehnat odborníka jak na lékaře, jakékoliv prostě kvalifikace je velmi těžké, nicméně je potřeba se o to pokusit. A s tím, že mu pan doktor, oba páni doktoři měli navrhnout termín teda jednání, kde bychom získali nějaký názor, který bychom potom mohli zveřejnit. Takže váš vrozený tak slavný úspěch. No, tak, jestli takhle stačilo to vysvětlení tedy, já jenom tohle směru, to jsem učíval od toho domů, že by pan někoho už nehledí pokračovat, což se pochopil, že nebude na rozhod pana doktora Kvapila, pokračovat chce. Tak by město mohlo možná nabídnout prostory hodně na náměstí, mělo počasně si jít malia, tam dali nějaké úpravy a pan doktor by tam mohl přežít pár let, myslím, že stavit společenský dům a v tu dobu by tam vždycky měl být postaven já na to mám tento názor. Je důležité říct, že rada města v této věci, protože to je vlastně žhavý, jsou to dny, vůbec jsme o tom zatím nejednali. Samozřejmě jsme se informovali, ale na příštím teda jednání vyčekáme, rada musí dostat nějaký relevantní materiál, jak to s rama bude, že jo, nebo co zamýšlí. A měl bych teda pro radu připravenou, tohle to rada ještě neví, no, ale nejenom o tom domu na náměstí víme, ale víme o těch dalších prostorách. Tak stejně tak, jako jsme zřídili dětskou ordinaci kompletně za přispění 100% města, paní doktorka měla pouze ty své věci, tak my jsme připraveni pro tu dobu, než tady bude řádná jiná ordinace, zajistit minimálně dvě ordinace, pokusíme se je zajistit, dva prostory ordinací, kde by mohla být tato péče být k dispozici. Paní inženýrka Pelešková se hlásila. Já jsem jenom chtěla navázat na to, co se Petr ptal, na to odbourání té garáže vedle Bolinových. Chtěla jsem poprosit, aby příště, když budete dělat takovou rychlou akci a budete nuceni uzavřít chodník, uzavřít přechod, bylo to přes poledne, když děti ze školy, mě kamarádi psali, volali, co se děje, jestli už se bourají ty baráky na náměstí, já jsem sama byla překvapená, co se děje, a zrovna jsem byla do Lipčic, tak jsem se na to koukala, když jsem zjistila, že tam pan Veselý s Bagříkem odstraňuje tu garáž. Nicméně ty děti šly ze školy a byly zmatený, prostě tam u toho přechodu jim nikdo nepomáhal, jestli se to týkalo opravdu jenom toho včerejška, tak by přece nikomu nic neudělal, když by si někdo města prostě stoupnul a ty děti tam prostě trošku dirigoval. Všichni z toho byli zmatený, nikdo o ničem nevěděl a byl zavřený i přechod u zeleniny. Nebo by tam měli být prostě minimálně prostě jako jste oficiálně prostě značení. V tomhle tom směru vůbec nic, protože tam je zastávka ještě prostě, že ty děti opravdu se někdy svezou z náměstí nahoru na Saharu, do Chejnova. Prostě ten autobus používají, tak na to prosím příště myslete.
To nás byla pamětku. Já navážu ke značkám. Musím to panu Kalinkovi jednou psala, ale to zapadlo, že značka většinou v výjezdě k ulici kolonie. Když vidíte zde trouvání areálu, tak samozřejmě my znají, to tady známe, že hlavní jde nějak, ale nicméně je to tam teď nesmyslné, protože hlavně tam označená platí pravidlo pravé ruky, které tam vlastně neplatí, protože je to vedlejší nadměrná výtrouvání. Já bych tady na to navázal, že aby pan tajemník nebo se zpráva majetku skutečně nějakým způsobem došly všechny ty věci a doplnilo se to. Já už jsem taky několikrát říkal, že policie na Šlerové je sice od nás nový zástavby stopka, ale není tam žádná cedule, že ta spodní hlavní. Nádherné policie v nádeří taky chybí, že tam je hlavní, přitom je tam lepšeno v místě zrušení. Takže já si myslím, že by se to zasloužilo celkově všude dojít a když tak prostě ty značky do oběd na to doznačit to. Tak děkuju. To se na pana tajemníka, když byl na začátku, nebo to je dnešní rok, není na webu města jediná zmínka o veřejných zakázkách, o výběrových řízeních, a které používáme i programu, vůbec to dnešní rok. My si tedy dáváme ty zakázky, dáváme na ten portál, jak jsem říkal, ale zároveň to ještě dáváme taky do určitý disku. Na určitý disku, ale tam to jestli jako nějakou dobu jenom. A když se potom se občan podívat jako zpětně, tak nemá šanci dovedet. Jako město není podnout. Nevím, jakou kategorii webu myslíte. Ty veřejné zakázky mají nějaký průběh. Tam ale na webu jsme nikdy dávali, když tam máte méně štěnou. Já nevím, jak myslíte, kdy se v minulosti co na web dávalo, ale dává se to formou úřední dneska, kdyby se učátel nebude. Ale nedělali jsme žádnou webovou aplikaci na veřejné zakázky, nebo? Tak, ještě někde nějakou? Pan Šenfer? Mohl by nám někdo z mediální komise říct, jak je to slovní webe do města? Myslím, že tady, kde je tady z mediální komise? Ty jsi tady? Myslím si, že nějaký takovýhle web. Já že ten původní plán byl, že vlastně od září stejně jako u základní školy byl nový web, takže se měl, že měl být teda i pro město a pak tam došlo k nějakému zdržení a myslím, že ten říjen je ten termín, kdy by mělo dojít k tomu, že by se ten starý ve města překlopil do nového. Tak, další dotaz, pan menší. Tak, já nemůžu být dotaz, já budu mít výzvu pana Kličku na vás, paní Mečku a na vás. Já jsem to položil pro vás, která se byla, jestli se oba dva musí dát, že by prostě pro veřejnost, nevím, jestli pan starosta teda mojí výzvu převedl. A vrací se na naše články do Českých novinách z června tohoto roku, kdy jste psali o centru Malina, kde jste uváděli zcela jasně živé informace. A konkrétně to, že Malina dostala od města 88 000 letošní rok na provoz. Není to pravda. Nevím, jestli to je záměr, nebo jenom dokážete spočítat pár čísel, ale ta částka je nižší. Stejně tak, pane Peníšku, uvádíte, že město platilo nájem v kulturním domě, kde Malina sídla. Já tady mám smlouvu nájemní města s kulturním domem, respektive se ho vlastníky. Mám tedy samostatnou, separátní smlouvu nájemní centra Maliny, které je ještě Kraušově centrum Malina, celý spolek, a vlastníků nemovitostí. To, že si město pronajímá nějakou část nemovitostí, neznamená, že nějaký jiný subjekt si to nepronajímá jinou část. To znamená, že se tady uváděl hrubé pravdy a já vás oba opět vyzývám, abyste mě napravili stejným způsobem, jak byly zveřejní, to znamená články nečistých podmínek, úplně na pravdu mluví. Jiné budoucí se tu mali na odpočívat jako na rozprostu právní žalobě na vás. Protože tady to je zcela jasně, to poškodné sobě se přepravovat. Já si vám jenom tenhle se dokážek nevyjádřím, protože ty čísla před sebou nemám, takže na ty čísla se musím podívat. Co se týče nájemného v kulturním domě, tak mám na věc jiný názor a věc opět projednám s oběmi majiteli kulturního domu, aby se teda měl jejich vyjádření v této věci. Já jsem v rámci jednání s majiteli kulturního domu nabyl jiného dojmu, jak to bylo s placením nároků a s pronajímáním věcí. Malina,
Pane Menšíku, to je můj názor. Dohledám dokumenty, nedohledám dokumenty. Případně se omluvím v Lipčických novinách. Stejně tam, kde byl uvedený tedy můj, jak by uvádí ten živý článek. A tenhle se okamžik se k tomu nedokážu vyjádřit. Ale to bych to neřekla. Ještě jenom tak, nějaké další body? Coupal? Pan Coupal, pan Coupal. Chtěl bych požádat města, jestli by se mohlo nějakým způsobem dohodnout s pořadateli lipčických oficiálních akcí, aby se chovali do veřejného prostoru slušně a způsobně a dát špatný příklad, vysvětlit ten pohled různých lamp, na kterých jsou plakáty, a ty plakáty jsou tam i několik druhů, kde se skončí. Ten pohled sám o sobě prasárna, protože se to má pro ty ještě větší. Nic takového by mě studovat nemělo, protože to je opravdu velmi špatný příklad pro ostatní. Děkuji za to, jsem si to taky všiml a to je tady vše zlepšit. A pak jsme tady probírali odborné slušné funkce. Já jsem pochopil, že ta částka se rozhodla, samozřejmě dostali jsme k tomu právě vyjádření. Mě by to vždycky zajímalo to, co se bude dít, nebo jak se město zabezpečilo do budoucna proti podobné situaci, jestli provede nějaké stavební úpravy, jestli provede nějaké úpravy smlouvy, zkrátka, co se bude dít tak, aby město příště se museli s policií dohodovat, či ta škoda je a bylo všechno rozhodnout. Pan tajemník. Dneska jsem si mluvil a na vlastní náklady sejdeme se tam za 14 dní. Jako to bude technicky možné, to ještě nikdo neřekl, jestli je to technické možné, ale mají zájem na vlastní náklady si provést vlastní příležitosti k jejich prostor do těch prostor té zasedací místnosti, aby se úplně odřízlo. Dokud my samozřejmě odřízneme, když už není žádné dokazování, teďka žádné souzení, tak my chceme odříznout ty naše prostory, i když je třeba znehodnotíme, to je jedno. Ale oni řekli, že zase oni by na vlastní náklady se pokusili protáhnout příbojku té kuchyňky z těch jejich vnitřních prostor. Takže obě strany mají zájem, a tam se odstřídat jako ty tvorení. Tak. Takže chci prosím zeptat, jestli pan starosta dostává pozvánky na setkání starostů Středočeského kraje. Jo. A byl jste tady na poslední setkání. Na poslední se nebyl. Ale můžu se ptát jenom zeptat. To je moje spíš taková záležitost, ale já samozřejmě se plně věnuju lokálně, protože chodím asi na 4 svazky. Tak na těch jednáních starostů jsem byl asi tak 10krát. Jo. Víceméně některé ty věci, prostě mám na to nějaký názor a je to v mým rozhodování, jestli se zúčastním nebo nezúčastním. Já samozřejmě jsem v každodenní styku telefonické různě se starostama tady do okruhu 20 km, či od pana Kupky až po Lutorsko a jako, jestli se sejdu se starostou z Hradiška, to pro mě zatím nebylo zatím potřebné, ale jinak říkám, kolem 10 setkání jsem absolvoval. Za všechny pánů. Tak, ještě další, pan Šenfer. Ten volební plakát starostů a nezávislých a pirátů, který je tam na tom kladru na náměstí, ten se tam dostane jak? Zkuste to formulovat se vzrozeným taktem, jak lépe. Já nevím, jak se tam dostane. Zkuste to říct lépe. Pronajal jsem toto místo, když občan tady chce si zabrat kousek chodníku, tak z toho zaplatí nějakou částku. Tady přímo proti radnici máte teda vylepený plakát starostů, o kterých říkáte, že se s nimi radši nestýkáte. Jestli jsem to dobře pochopil, tak jak to je teda? Tak je to samozřejmě demagogie, co říkáte. To, jako vždycky. To je nesmysl, ale já vám odpovím. Pane Schönfelde, na tento dotaz se na mě obrátil jeden zastupitel, já si teď z fleku číslo zákona nepamatuju, ale v tomto volebním zákoně je napsáno, že starosta může v období voleb vyhradit pro zájemce z politických stran, hnutí nebo těch uskupení určitý prostor, a to prosím bezúplatně.
Pan Soucha, prosím. Je tam informace o tom, co to vysí? Informace, nikde, až se na mě obrátí jakýkoliv subjekt, včetně vašeho, tak já samozřejmě vyhradím. Ale musíte to provádět. Samozřejmě. Pokud se na mě obrátíte, já to zveřejním. Ne, já tam nemám žádnou povinnost, tak mi ji ukažte. Já si, počkejte, tak kdyby bylo to šlo, tak já budu chvilku hledat, já vám ocitnu ten zákon, vy se na to podívejte a pak budeme se bavit, jo? Já si ho nepamatuju, lomeno, nevím, prostě. Pokud si musíte dát šanci, to znamená, že tam můžeš hledat nějaký prostor. V případě zájmu, když se obrátí nějaký subjekt, starosta vyhradí prostor. Jak my si můžeme ověřit, přijela jsem ona poslankyně, požádala mě, jestli bych mohl vyhradit nějaký prostor. Já jsem vyhradil prostor a je to. Prosím. Bylo to takzvaně pérhuba. Víte co, to slovo pérhuba zní pejorativně, ale zákon nehovoří o žádném smluvním ujednání. Vy se pořád domníváte, že na to musí být smlouva. Takový zákon. Já se nedomnívám, já se domnívám, že tímto rozhodnutím víceméně jste poškodil politickou soutěž v obci. Tak můžete jít. Myslím, že nikdo nebyl odmítnutý, kdo si jsem chtěl někam pověsit. Protože nikdo netuší, že se to může dělat. Já myslím, že z politické strany, které kandidují ve volbách, bez pochyby toto tušení mají. Takže jinak, když se dostali zástupci všech kandidujících subjektů, kteří ty spíce a zažádají, aby dostali úplně stejnou možnost, tak tam může být ten plán nebo oblepený kvůli plánu, jak je to. Pane, uvědomte si jednu věc, že vy pořád útočíte. A já vám říkám, že pokud se vyčerpá kapacita Klandru, budou jiné prostory, které vymeří. Třeba počíčení a to. Tak, jsou ještě nějaké to, připomínky do bodu různé? Jestliže tomu tak není, tak mi dovolte, aby se tento okamžik ukončil zastupitelstvo. Potřeba vám příjemný zbytek večera. Děkuji.